úkolem na začátek říct několik slov, asi proč se tady dneska scházíme a co si od toho slibujeme. První asi taková poznámka je, že ať se to nezdá, je to druhý díl série, kterou jsme zahájili, ale už vlastně dneska před rokem a půl, a pak z různých důvodů jsme odkládali ten druhý díl, také jsme měli takovou diskuzi, co dát jako druhý díl. Já jsem nakonec rád, že jsme zvolili právě podtitul Přednášky v době internetu pro právě ten cíl té diskuze, který by měl vést k tomu, že bychom se zamysleli nad tím, co na fakultě zlepšit. A myslím si, že v tom názvu je samozřejmě schováno hned několik otázek. První je, že si samozřejmě uvědomujeme, že současná podoba přednášek není úplně ideální a že samozřejmě nejenom já jako děkan, ale myslím si, že většina učitelů musí vnímat i určité signály, nějakou zpětnou vazbu, kterou máme jednak z hodnocení výuky studenty, ale myslím si, že takovou dobrou zpětnou vazbu nám poskytla ta anketa, kterou zorganizoval Michal Říha. Musím říct, že je dobré, že jsme se rozhodli, že tu diskuzi budeme pořádat ve spolupráci s Akademickým senátem a se studentskou kurií senátu, která byla velmi aktivní a pomohla nám právě zorganizovat tu anketu, která přinesla pro mě překvapivý počet těch respondentů. Možná pro mě nepřinesla úplně tak překvapivý obsah, i když to nebylo úplně lehké čtení, ale zase na druhou stranu, já myslím, že ta zpětná vazba je důležitá, můžeme se samozřejmě k tomu dneska taky ještě vrátit, ale myslím si, že je dobré tohleto samozřejmě vzít v úvahu. My jsme se rozhodli, že bychom teda tu otázku podrobili nějaké debatě z různých úhlů pohledu, nejenom toho studentského, který jsem tady jenom tak jemně naznačil, ale i z pohledu samozřejmě přednášejících, a pak bychom byli rádi za nějakou reflexi. Zároveň jsem rád, že přišel pan trochu chlap, protože s ním jsme diskutovali několik vlastně takových možností, jak zapojit právě reprezentant e-práva, aby bylo pro ty, kdo ho neznají, jasné, že jsme se na to tak trochu už předpřipravili, dokonce někteří z nás podnikli i tu trochu strastiplnou cestu se připravit na to a nechat si natočit nějakou přednášku s využitím nějakých dalších metod, takže něco o té metodě můžeme pak samozřejmě taky říct, a to myslím, že by asi na začátek stačilo. Já pak už nebudu mluvit jako moc dlouho, nechci do té diskuze, tak samozřejmě taky rád tak něco řekl, ale moje role by tady byla dneska vlastně sbírat ty podněty a informace, a proto bych vás všechny přítomné rád vyzval k tomu, abyste k tomu pokud možno co nejvíce dneska stačili říci, abychom se s tím mohli nějakým způsobem vyrovnat. Jak se s tím vyrovnám, já jako děkan to ještě uvidím, ale proto dnešní diskuze. Děkuji. Já si takhle svévolně převezmu slovo a budu vás první hodinou dnešního setkání provázet. Než to se moderátorka, tak čistě vám řeknu rámec, ve kterém se teď pohybujeme. První panel podle pozvánky, jak bylo napsáno, teď bude zhruba necelou 15 minut, kde bude vystupovat pan prodekan Skřejpek a pan doktor Horáček, kteří budou prezentovat nějaké úhly pohledu na roli přednášek v dnešní době internetu. A poté bude následovat krátká prezentace studentské ankety, kterou jsme udělali pro toto setkání. Ta bude 15 minut do 4 hodin, pak máme krátkou pauzu, pak bude reflexe výsledků ankety studenty, ta bude od 16.15 do 16.45, a to se volně pak prolne do diskuse s publikem,
která bude tady se všemi zúčastněnými tady probíhat. No, já myslím, že to asi na začátek takhle stačí. To setkání dneska je nejenom tady, je teda streamované, takže se k němu dostanou i další, kteří tu nejsou přítomní, na což jsem taky velmi zvědavá, to jsme minule neskoušeli, tak uvidíme. Ono ostatně i anketu jsme zkoušeli poprvé, takže zkusíme, rádi bychom i anketu mezi učiteli, tak uvidíme zase, kam nás dovede. Vítejte a přejdeme teda k prvnímu panelu. A poprosím pana proděkana Skřejpka, jestli by mohl říct nějaký svůj úhel pohledu na roli přednášek do internetu. Děkuji, snad mohlo, aspoň se to pokusím. Jinak tady jsem za proděkana, ale za učitele. Jo? Obyčejný učitel. Já bych chtěl, bohužel, Michal poděkovat za tu anketu, protože takhle velký, řekněme, balík problémů na jednom místě, které se týkají určité formy výuky, jsme vlastně na fakultě nikdy neměli k dispozici. Ale já jsem bohužel jako vždycky nepochopil úplně zadání, takže já bych částečně glosoval i to, co jsem se právě z úhledu jaksi učitel, to, co jsem se v té anketě dočetl, i když se přiznám, že jsem všechny ty reflexe studentské nebyl schopen dočíst do konce, někde jsem skončil v polovině, ono toho bylo opravdu hodně a nestihl jsem. Já myslím, že otázka, jestli přednášky ano nebo ne, vůbec není na pořadu dne, protože všechny předpisy a všechny materiály počínají Národním akreditačním úřadem a končí standardy, které připravuje rektor jako své opatření pro akreditace, s přednáškami počítají. Takže s tím můžeme, nebo můžete nesouhlasit, ale jak říká velký Jára, tak všechno, co s tím můžete udělat. Tím by se, jak si nechci tím říct, a tohle by stačilo říct, a tím bychom mohli skončit, ale spíš by stálo zamyšlení, jak udělat přednášky, řekněme, atraktivnější, nebo jak je vylepšit. A já myslím, že právě z té ankety celá řada těch nápadů nebo těch možností se nabízí, řekněme, nebo je zřejmá. Ty problémy, které tam jsou reflektovány, jsou některé neodstranitelné a trvají v podstatě už skoro 100 let, což se týká zejména toho špatné ozvučitelnosti některých velkých místností, zejména stovky, uvědomme si, že ta stovka byla původně plánovaná jako místnost promoční, nikoli jako přednášková, to stačí, myslím, jak si ten komentář. Problém je v tom, že někdy technika buď selže, nebo selže ovladač techniky, a potom to ozvučení pomocí mikrofonu je opravdu nedostatečné. Na druhou stranu, a teď se omlouvám, že takhle to trošku zlehčím, ale když jsem sloužil u tankistů na vojně, tak základní poučka byla, velitel, který nepřekřičí startující tankový prapor, tak nemůže velet. Co kdyby přestala fungovat elektrika, a tak ta přednáška přece kvůli tomu nezanikne, nebo ne, že se bude přednášet pro první řadu. Já vím, že to je individuální záležitost, je to otázka fyzické dispozice každého učitele, jestli tu stovku ukřičí nebo ne, ale nejenom, protože, a v tom mám určitou výhodu, protože moje maminka byla herečka, tak jsem si nechal na začátku přednášek posadit svůj hlas a vím, že tu stovku uřvu. Sice to bolí, abych tak řekl, člověk musí mluvit pomalej, ale v zásadě se to ukřičet dá. Ale to je otázka jaksi techniky nebo s tím něco udělat. Jiný problém, který se už týká tady názvu toho dnešního setkání, přednášky doby internetu, tedy přednášky nejenom na internetu, ale taky zároveň přednášky plus nějaké technické pomůcky, a tím nemyslím jenom samozřejmě ty mikrofony, ale je to otázka PowerPointových prezentací na přednáškách, ano nebo ne. Já se přiznám, že na některých přednáškách, ale ve výběrových předmětech, promítám, tam se to vyloženě hodí. A obrázky, texty a podobně, které se dají komentovat. Ale PowerPointová prezentace při přednášce pro celý ročník, a to je můj subjektivní pohled, samozřejmě, tu bych asi nikdy nepoužil, protože přednáška nemá přece sloužit tomu, aby se z ní udělali perfektní zápisky, ve kterých potom někdo bude zkoušet a bude to stačit. Ale přednáška má především být jakýmsi úvodem, návodem, jak k určité materii nebo části materie,
přistoupit, jak se jich chopit, až to potom někdo se bude učit. A aby to, tohle to bylo možné tohle docílit, tak si zase myslím, že asi není správné prostě jenom mechanicky říkat to, co někdo říká už třeba 20 nebo i více let, nebo třeba 5 let, ale musí hlavně zaujmout. Vždyť nakonec nejenom přednáška, ale každá forma výuky je svým způsobem divadlo jednoho herce. A když budu mít berličku, tak se té berličky budu otrosky držet, nebudu schopen téměř improvizace, anebo ta improvizace bude nepřirozená a v podstatě celý duch té přednášky potom bude jiný nebo to vyznění, než bych si tím řečeno já třeba přál. Podrobné slajdy na velkých přednáškách asi vůbec ne. Samozřejmě nabízí se, já nevím, tam promítnout třeba na čísla zákonů, a tak, aby se člověk nemusel pamatovat, že jo, nebo u nás v římském právu nějaké složitější latinské termíny, ale já spíš pojímám opravdu přednášku jako improvizaci a nedržím se toho jaksi nějakého poršlivu, který by měl připraven. Jiný problém na přednáškách obecně je to, a je to jeden z ústředních témat, že jo, vlastně, toho i dnešního setkání, proč se na přednášky nechodí. Relativně hodně, a to mě nepřekvapilo, spíš ta upřímnost mě zaskočila. Mnoho odpovědí v té anketě bylo, že lidi nemají čas, z různých důvodů, to chápu. Přednášky povinné nejsou, jednu dobu se to na fakultě snažili zavést, tedy před listopadem ještě, a dostávali jsme na přednáškách kartičky, papundeklové, které potom byly předmětem čilého obchodu, pochopitelně, to je nesmysl, tohle to určitě nefunguje. Otázka, jak vylepšit, jak atraktivní přednášky. Ono to nepůjde jenom tím, když budou přednášet jenom mladí učitelé, i když u nás na katedře je to zvykem, jaksi, že už od začátku se snažíme pustit do té lví jámy, zvané Collegium Maximum. Už jenom kvůli tomu, že určitá část výuky přednášek právě na základě, no podle těch předpisů, které se zmíní na začátku, tak musí být odpřednesena nebo odučena, řekněme, habilitovanými učiteli a dokonce je tam i stanovena nějaká percentuální hranice, co musí učit garant předmětu. Takže ano, mladí ano, ale nemůžou dělat všechno jenom kvůli tomu, že by byl problém, řekněme, s akreditací. Na druhou stranu já jsem v zásadě proto, aby když tak přednášeli co nejvíc, aby co nejvíc jak si do toho kolegy nebo do jiných velkých přednáškových místností šli, už jenom kvůli tomu, že bez těch přednášek nebo odučených přednášek se nemůžou habilitovat samozřejmě. Takže třeba nalézt nějakou vyváženou, nějaký vyvážený poměr mezi tím, co mladí, co starší a podobně, aby to fungovalo, jednodušeně řečeno. Myslím si taky, že není úplným samospásným krokem zavedení pouze přednášek na internetu, protože tím se rozhodně asi nevyhneme tomu největšímu problému, že někteří přednášející, já to řeknu slušně, jsou neatraktivní. Jo? I ten neatraktivní přednášející se stříhá samozřejmě a podobně, tak pořád je na tom internetu neatraktivní přednášky budou. Tenhle ten problém té neatraktivnosti, řekněme, víte, tak já bych to komentoval jinak. Dlouhou dobu na naší vnitřní, interní nástěnce na katedře právních dějin jsme měli vystříhnutý jeden vtip od Jiránka, který se nám všem hrozně líbil a ten popisek byl velmi jednoduchý. Milí žáci, od pitomého učitele se vnímavý student může mnoho naučit. Jo? Tím nechci říct, že i ty přednášky, které se nevždy povedou, jsou 100% užitečné. Ale každý má jiný přístup k tomu, jak přednáší, každý má jiný styl. To je prostě život s tím. Asi se samozřejmě nic moc, abych tak řekl, udělat nedá. Já si dám ještě nějakou poznámku určitě. Udělal. To je ta poznámka, která už se týká těch přednášek v době internetu.
Já si myslím, že to vůbec není špatný nápad, ale zároveň musím říct, že bych byl proti tomu, aby ty přednášky internetového charakteru nahradily ty přednášky klasické, normální. Už jenom proto, že i když ta interakce samozřejmě mezi vyučující nebo přednášejícím a tím publikem je v tom obrovském množství naší fakulty v těch specifických podmínkách trošku iluzorní, tak přece jenom toho učitele uvidí, uvidí ho naživo. Nakonec ta negativní zkušenost může být inspirativní třeba, nebo jakási návodná potom pro účast na zkouškách. A navíc se stále hovoří o tom, a teď to beru jaksi rektorovi, ale opakuje se to v nejrůznějších materiálech, tak já si myslím, že to není vůbec špatná myšlenka, že by bylo dobré, nakonec to naposled říkal při promocích nových docentů, že doufá, že právě tyhleti noví docenti budou stát u zrodu nových škol, tedy ve smyslu škol jaksi myšlenkových v rámci jednotlivých fakult, nebo budou pokračovat tedy těch stávajících škol. A ten první krok, jak nějakým způsobem nalákat studenty k určitému předmětu, oboru, k nějakému problému, jsou právě přednášky. Jsou svým způsobem opravdu nezastupitelné, nejenom tradiční, to není si ten hlavní důvod, ale jsou nezastupitelné. Ale na druhou stranu, nebo zároveň musím říct, že se těm internetovým prezentacím vůbec nebráním. Nakonec doktor Chochvala, před chvilkou jsme se domlouvali, že za 14 dnů začneme v podstatě už připravovat z našich dvou oborů ještě s děkanem jakýsi první, pokusíme se o první pokus, když to zní blbě, pardon, nedobře, ale právě o přednášky z římského práva a z českých právních dějin. A navíc už s tím určitou zkušenost máme, protože jsme pro studenty byť Olomoucké fakulty, ale udělali kompletní, velmi zkrácený a zluštěný, ale pro ně kurz římského práva. Byla to určitě pro mě, jak si i pro ostatní kolegy, velmi zajímavá zkušenost. Takže jako určitý doplněk, řekněme, ne přílepek, ale doplněk té klasické osobní výuky, ty přednášky na internetu určitě ano, ale samostatně jenom oni, tedy že by se studovalo pouze dálkově, v tom super pravém slova smyslu, byť s využitím moderní techniky, s tím bych se asi nějak vnitřně nebyl schopen stotožit. Jestli takhle úvodem stačí. Děkuju, pane profesore. Pane profesore, prosím. Pane učiteli. Pane učiteli, no. Já mám teda řadu podnětů do diskuse, která bude ale až za hodinu, takže si je nechám pro sebe a budeme pokračovat vystoupením druhého panelisty, pana doktora Horáčka. Prosím, Tomáši. Děkuju moc. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já vám přeji krásné odpoledne. Nebudu mluvit dlouho, nebo se pokusím nemluvit dlouho, nicméně úvodem mi dovolte poděkovat za možnost vystoupit, přivítat vás tady jménem Mezioborového centra a hlavně vyjádřit potěšení nad tím, v jakém hojném počtu se přišli, protože si myslím, že to reflektuje i aktuálnost toho tématu, které ukazuje, že to není plácnutí do vody, ale že skutečně nás asi všechny ty přednášky tíží. Já jsem uvažoval hluboce nad tím, jak mám začít a říkal jsem si, jestli, a ono by se to krásně hodilo na vystoupení pana profesora, mám začít tím, že bych se spíš klonil k tomu, aby se přednášky zrušily. Ale ono by to bylo asi populistické prohlášení, které by se části obce, zejména studentské, bylo. A proto si netroufnu býti takto kategorický. Na druhé straně mohu za sebe snad hned úvodem říci, že nepatřím k zastáncům přednášek, nikoli snad tak, že bych horoval proto, aby se přednášky zcela zrušily, ale protože si myslím, že je čas přednášky určitým způsobem inovovat a posunout do nové roviny, která z nich udělá cosi, co bude pro studenty, ale také pro nás pedagogy atraktivnější, zajímavější a co posílí význam přednášek v celkovém kurikulu studenta a kurikulu absolventa.
Přiznám se, že jako několik tezí pro to, co bych vám rád řekl, jsem využil studentskou statistiku a vyhodnocení té studentské ankety, za kterou velmi děkuji, protože ona byla velmi poutavá. A dovolím si krátce pohovořit ke dvěma tématům. Samozřejmě, jakékoliv podobná hodnocení nemůžeme úplně přeceňovat, protože vždycky tam může být namítáno, že ten statistický vzorek je nevěrohodný, že kdo chtěl, zapojil se, kdo nechtěl a nemlčel, ten se nezapojil a podobně. To je na jedné straně pravda. Na druhé straně některé závěry, podle mého názoru, nelze nebrat vážně. Především mě zaujala jeden statistický údaj, který podle mého názoru cosi napovídá. Já jsem si to přímo opsal, otázka zněla, kolik studentů tedy, ať se vyjádří, chodí na přednášky v kategoriích ano, spíše ano, ne, spíše ne. A už když nic jiného, tak tenhle údaj je podle mého názoru alarmující. Protože údaj ano, to znamená tak, že pravidelně chodím na přednášky, uvedlo 7,4% studentů, údaj spíše ne, 21,2% studentů a údaj kategoricky ne, 42,9% studentů. To znamená, že už jenom z této statistiky vyplývá, že v tuto chvíli, a teď skutečně odhledněme od toho, jak je to přesné nebo není, v průměru přednášíme pro cirka 20% studentů. Zbytek zůstává jakási mlčící většina, která nechodí, a otázka je, jestli vůbec těch přednášek čerpá nebo nečerpá. Kromě téhle statistiky tam jsem podrobně pročetl, také se přiznám, že se mi nepodařilo pročíst úplně všechno, ale většinu těch komentářů jsem pročetl a sám jsem si z toho syntetizoval takové čtyři základní body toho, co vlastně studenti chtějí nebo co namítají a o čem by bylo zajímavé diskutovat. První poznámka, a přiznám se, že vlastně i já se dopouštím této nepřesnosti, byla, v tuto chvíli by patrně neměla existovat přednáška, která není podpořena nějakou PowerPointovou prezentací, kterou si můžeme odnést, anebo přednáška, která nemá reflexy ve vztahu k internetu nebo tomu, že si ji můžeme stáhnout. Jinými slovy, určitě by měla být směřována úvaha k tomu, zda tedy budeme přednášky publikovat na internetu nebo nikoliv. Zase může být námitka, dobře, tak v okamžiku, kdy ty přednášky natočíme a pustíme na internet, tak už nám na ně nebude chodit vůbec nikdo, protože si je každý pustí v situaci, kdy se mu to hodí, a naopak studenti přestanou chodit úplně a budou spíše pracovat a stahovat si ty přednášky, než na ně chodit. Já si osobně nemyslím, že by to nastalo z těch vyjádření, která tam byla obsažena. Podle mého názoru vyplynulo, že studenti neřeší otázku toho, že by nechtěli chodit na přednášky, řeší otázku smyslu, k čemu vlastně mi ta přednáška je, proč bych měl ten čas na té přednášce trávit. A byla krásná v několika verzích opakující se úvaha, to je tu internetovou formu přednášky. Nechci kvůli tomu, abych se na ní podíval a nešel na přednášku samotnou, ale protože ta přednáška je na začátku semestru a já se chci připravovat až těsně před zkouškovým obdobím, tak bych velmi rád si to, co jsem slyšel, oživil znovu tím, že až se budu připravovat na zkoušku, tak si mohu tu přednášku pustit. Nemyslím si, že by se ta statistická čísla 7,2 těch, kteří chodí, výrazně snížila tím, že přednášky budou na internetu. Osobně tuhle obavu nemám, ono popravdě řečeno, když se nad tím zamyslíme, tak vlastně klesat ani není moc výrazně kam. Takže ze statistického hlediska, takže ono asi ta obava nemusí být tak značná. Druhá věc. Systematické a časové uspořádání přednášky. Tam se objevilo několik hlasů a bylo namítáno, že přednášky nejsou nikdy vhodně uspořádané. Ano, osobně bych se přiklonil k tomu, že v situaci, pokud by nastalo, že přednáška je v podstatě jedinou výukovou dvouhodinovkou v daném dnu, určitě to nepřispívá z hlediska rozvrhového k tomu, aby studenti na tu přednášku došli. Podobně, pokud je přednáška z stěžejního předmětu zařazena na 8 hodinu ráno a pak je mezera mezi další výukou, zase asi tím ovlivňujeme také to, zda studenti vůbec přijdou nebo ne. Přimlouval bych se k tomu, aby při tvorbě rozvrhu tyhle otázky nějakým způsobem zohledněny být mohly nebo měly, protože jistě i to systematické uspořádání přispěje k tomu, nebo časové uspořádání té přednášky přispěje k tomu, že studentů přijde více. Kromě toho, a osobně se domnívám,
Moje zkušenost je taková, teď berte prosím vás to, že to je čistě mé osobní vyjádření, že mě dlouhodobě nevyhovuje to, ať už u seminářů nebo přednášek, že vlastně máme výuku vždycky jenom hodinu a půl a pak se s tou samou skupinou týden nevidím. V okamžiku, kdy já interakci jakoukoliv naváží, ať na semináři, anebo někdy se to podaří i na té přednášce, kde je to samozřejmě omezené prostředky, tak v situaci, kdy ta interakce vznikne, tak vlastně ta přednáška i seminář je uměle ukončen, skupina se rozchází a zase přijde na jinou výuku, úplně jiná skupina a podobně. Já se potkám s těmi lidmi až za týden a vlastně pracně znovu navazují na to, kde jsme skončili, že znovu si na sebe zvykáme a znovu vytváříme nějakou interakci, která je. Pokud bychom měli přednášky zachovat, osobně bych se přiklonil v souvislosti třeba s akreditací a podobně, zamýšlení nad tím, zda by nebylo možné zejména ty přednášky vtělit do nějakých bloků, aby byla ucelenější výuka minimálně třeba 4 hodiny po sobě. Ono by to také umožnilo lépe odpřednášet určitá témata, nebýt vázán nějakým omezeným časovým hlediskem a zase určitě by to přispělo k tomu, že by vás na tu přednášku přišlo více. Pokud je o obsahové zaměření, tak k tomu se příliš vyjadřovat nebudu, to asi bude spíše příslušet studentům. Z mého pohledu z toho vyplynulo jediné. Opět, studenti neřeší ani tolik, zda na přednášky chodit nebo ne, ale řeší tu základní otázku, co je přidaná hodnota té přednášky, tedy co se na přednášce dozvím a nedozvím se jinými způsoby, to znamená buď na semináři, a nebo v učebnici. Pokud tam ta přidaná hodnota je, přednáška je důležitá, významná a samozřejmě se jí zúčastním. Pokud mi ovšem odpověď na otázku, zda tam přidaná hodnota je, skončí negativně, v takovém okamžiku nejsem motivován k té přednášce přistoupit. No a pak tedy, a to si asi nebudeme zakrývat, byla řada hlasů, která říkala, zrušme přednášky úplně, nahraďme je posílením seminární výuky. Jak jsem řekl na začátku, osobně si nemyslím, že tohle je ta cesta, kterou bychom měli jít a zcela pragmaticky, kdybychom měli posilovat i pouze seminární výuku, tak se dříve nebo později narazíme i na prostorová omezení, která v jedné budově máme a která v době, kdy jsem dělal tajemníka, byla jasná, protože prostě ta budova není nafukovací a té výuky máte určitý počet, to znamená, já nemohu zdvojnásobit počty seminářů a podobně. Kromě toho, co budeme dělat s těmi velkými místnostmi, které tady máme, které se pro seminární výuku naprosto nehodí. Takže ona jsou i tato omezení. Na druhé straně a na schůzích vedoucích kateder tato otázka byla teď opakovaně diskutována. Si nemyslím, že je správnou cestou, pokud budeme stanovovat různé kvóty pro to, kolik má pedagog na úrovni profesora, docenta, odborného asistenta odpřednášet a kolik tedy, aby naplnil tu danou kvótu, musí mít v úvozovkách čárek za přednášky za jeden semestr nebo za jeden rok. Obávám se, že to pak zase vede jenom k mechanizaci, k tomu, že řekneme, dobře, abych naplnil svůj pedagogický úvazek, musím tedy mít tolik přednášek a podobně a ztrácí se z toho onen význam, zda ta přednáška má právě onu přidanou hodnotu nebo ne. Co jsem tím vším chtěl říci? Především si myslím, že přišla doba, kdy je potřeba modernizovat přednášky. Já si osobně myslím, že tohle téma a vůbec využívání internetu, využívání PowerPointových prezentací je právě tou cestou, která může ty přednášky aspoň v prvním kroku zatraktivit. Vycházíme ze zkušenosti z domova, vidím to na dětech, já ne, že bych jim už úplně rozuměl, to zcela otevřeně přiznám, ale mám za to, že je to zcela odlišná generace od generace mé, oni internetové prostředky a tak dále používají v podstatě od malého věku. Nejstarší syn dneska domů přijde, pustí si počítač, dá si sluchátka a zjišťuje, že většinu studijních materiálů v podstatě stahuje z počítače, nevyužívá moc učebnic a učí se touto formou úplně jinou, než na kterou jsem já byl zvyklý. Já si myslím, že ta mladá generace k tomu čím dál víc tenduje a směřuje k úplně jiným formám výuky, učení a získávání informací, než jsme měli my. Proto bych se přikláněl osobně k tomu, že by bylo dobré ty přednášky nahrávat a teď je jenom otázka toho, jak to technicky provést. A tady se nabízejí dvě možnosti. Buď tedy mít přednášky v Collegium Maximu ve třístovce a zároveň zajistit jejich nahrávání v průběhu té přednášky. To má jednu obrovskou výhodu, že tam stále je ta interakce s těmi studenty. Je to živá přednáška, která je nahrána, která může reagovat i na tom, co ten vyučující v daném okamžiku řekne, jak reagovali studenti a podobně.
A nebo druhou možností připravit sérii přednášek, které třeba budou doplňkové zpočátku a budou nahrány ve studiu, s tím, že výhodou samozřejmě je, že u toho studia můžete vyčistit ten text, můžete se k němu vrátit, můžete připojit PowerPointovou prezentaci, propojit to a udělat něco velmi zajímavého a hezkého. Z hlediska mého pedagogického pohledu, ale musím říct si, že jsem si to zkusil a já jsem strašně rád, že přijal pozvání i pan doktor Kochola, který už byl představen z e-práva a kterého v zápětí poprosím a využil jsem jeho přítomnosti k tomu, aby vám ukázal, jak vlastně taková internetová přednáška může vypadat, protože s tím má bohaté zkušenosti a jak se vlastně připravuje a podobně, řekl vám něco, byť v té komerční fázi, jak vlastně to lze využít. Musím říct, že jsem si to zkusil také a přestože se nepovažuji za toho, komu by vadilo mluvit před jakýmkoliv publikem, tak zcela otevřeně řeknu, že první přednášku jsem vůbec nezvládl. Nezvládl hlasově, nezvládl jaksi tím, že najednou nemáte žádnou interakci s kýmkoliv, díváte se jenom do oka kamery, nemůžete využít to, co při běžné retorice využíváte, ty prostředky, na které jste zvyklí. A pro mě osobně to bylo nemilé překvapení, jak strašně těžké to je. A jak by se člověk musel naučit zase úplně jinou formu přednášet a úplně jiné formy zpracování celé té přednášky, včetně té PowerPointové prezentace. Na druhé straně myslím si, že když už se to potom naučí člověk, že to je velmi příjemné a dá se s tím pracovat, ale ty počátky pro mě osobně nebyly jednoduché a myslím, že každý, kdo s tím bude začínat, tak je potřeba se připravit na to, že to nejde samo od sebe. Poslední, co bych tedy chtěl říci na závěr. Pokud se budeme zamýšlet nad tím, zda přednášky ano nebo ne, jako teze i k další diskuzi bych chtěl položit dvě základní otázky, které myslím, že by mohly být vodítkem i pro to, jak těm přednáškám přistupovat. Za prvé bychom se měli asi sami sebe zeptat, jaký vliv mají přednášky na profil samotného studenta. Tedy zda jsme přesvědčeni o tom, že díky tomu, že student absolvuje přednáškovou výuku, bude úspěšnější při plnění jeho studijních povinností, tím myslím zkoušek nebo klauzurních prací. A na to navazuje druhá otázka, jakým způsobem přednáškami v této podobě ovlivňujeme profil absolventa. To znamená, zda máme za to, že tím, že absolvuje přednáškovou výuku, bude absolvent lépe uplatnitelný v praxi, bude mít lepší znalosti a bude na tu praxi lépe připraven, než kdybychom ty přednášky neměli. Pokud si odpovíme tak, že si nejsme jistí, myslím si, že to je právě závěr, který může směřovat k tomu, že ty přednášky by měly být nějakým způsobem inovovány. Věro, jestli dovolíš, tak já bych teď předal Mirkovi Chocholovi své práva slovo a poprosím tedy pana doktora, jestli by krátce pohovořil a prezentoval, jak to vypadá. Děkuji. Dobrý den, já taky děkuji za pozvání a za možnost tady vystoupit. Mám krátkou prezentaci, kterou možná, kdybych měl ty čísla, která tady zazněly, bych pojal trošičku jinak, ale stalo se. Přeskočím první dva slajdy, protože předpokládám, doufám, že jste o e-právu někdy slyšeli, když jsme to děláme, co vydáváme. My jsme před rokem založili e-právový institut jako dceřinou společnost. Působíme poměrně dost dlouho v oblasti konferencí, seminářů. Ročně našimi akcemi projde zhruba kolem 5 000 účastníků. A tím impulzem, proč jsme se rozhodli začít dělat video přednášky, bylo to, že ta časová náročnost těch praktikujících právníků, jejich vytíženost je samozřejmě enormní a málo kdo má dneska čas sedět celý den nebo půl dne na nějakém semináři. A to bylo tím hlavním motivem, proč jsme to udělali. Po 3/4 roce máme 60 videokurzů na webu. V drtivé většině to jsou právní kurzy. Je tam pár věcí na měkké dovednosti, jsou tam věci na vyjednávání o smlouvách, na co si dát pozor při prodeji nemovitosti a takové rozhodně praktičtější věci. A to, co nás potěšilo, je, že jsme za ten 3/4 rok dokázali prodat téměř tisícovku videí koncovým zákazníkům, ať už individuálně nebo multiplicečně.
Po tom 3/4 roce máme naprosto jasnou zkušenost, nejlépe funguje to, co reaguje na aktuální legislativní změny. Pro jistotu máme asi 5 minut. Zvládneme to? Zvládneme to. Jo? A z toho 3 minuty bude víc těm přednáškám. Víc těm přednáškám. Takže máme 60 videí rozdělených podle oboru práva. Když půjdete na stránky e-práva, můžete si to tam vyhledat. Každý ten kurz má nějaké 3 minutové náhledové video. A máme to, co vidíte na webu, je režim prodej koncovému zákazníkovi. Máme 3 režimy. Máme režim koncový zákazník, máme režim multilicenční, kdy děláme pro firmy vzdělávání na míru. A máme režim netiskový, kdy pro několik nadací děláme vzdělávání na téma rodinné právo, exekuce, finanční gramotnost a podobně. To, co jsem tady udělal, jsou principy toho, co každý. U tohoto stolu sedí 3 odvážlivci, kteří, jak říkala paní děkan, podstoupili tu nelehkou cestu. Pan docent Břivna, dovolím si to na něm demonstrovat, je jeden z nich. Takže každé to video se skládá z nějakého návrhového videa, každý si může vybrat podle té otázky, nějakého popisu, který je pod tím, té prezentace toho lektora, to znamená to, co za chvíli uvidíte, že se odehrává za ním, studijního materiálu, který obsahuje transkript té přednášky, doplnění o související judikaturu, související předpisy, online test, kdo chce, může se nechat otestovat, pokud se nechá otestovat, projde tím testem, tak mu systém vystaví na konci nějaký certifikát. Tady je ukázka nějakého toho členění. Ta prezentace je naprosto standardní, žijeme v roce 2017, každá přednáška by měla mít nějakou PowerPointovou prezentaci nebo něco ke stažení. Ten studijní materiál, který je ke stažení té přednášce, ukázka toho online testu, je tam samozřejmě možnost nastavit tu hranici, kde ten uživatel projde, jestli to bude 50% nebo jestli to bude 90%. V případě, že projde, systém vystaví certifikát. A kdybych vám pustil na ukázku toho návrhového videa, tak můžu pomoct technika. Kde to máte internet, abych to zkusil? Klidně tam to úplně má to 3 minutky trvá. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem si pro vás dnes připravil poměrně aktuální téma, které se týká nesrozumitelnosti právnických osob. Mé jméno je Tomáš Břivna a touto problematikou se zabývám jak z hlediska teoretického, co by učitel právnické fakulty Univerzity Karlovy, tak z hlediska praktického, co by praktikující advokát. To, že toto téma je tématem činným, jsem si dovolil ilustrovat na těchto číslech. To první číslo je převzato z rejstříku trestů právnických osob, které vede ministerstvo spravedlnosti a na jeho webových stránkách je dostupné a také počas se sleduje, tak vidím, že roste. 25.8.2016 se je tam chtěla přečíst, že již bylo odsouzeno 126 právnických osob. Jsou to pouze právnické osoby odsouzené, nikoli zproštěné. Dalším zdrojem informací z něhož můžeme čerpat určitý praktický přímo zákona je zpráva o činnosti státního zastupitelství každoročně vydávána. Zde máme zprávu o činnosti za 2015, kterou vydalo státní zastupitelství v červnu tohoto roku. Z ní vyplývá, že v loňském roce 2015 to bylo 650 věcí, v nichž byla prověřována právnická osoba, podezřela se spáchání trestného činu, že v tom, že období roku 2015 bylo 227 právnických osob trestně stíháno. A ta struktura je vlastně úplně jednoduchá, je to ta verze, kdy se to natáčí do studiu, za toho přednášejícího se naklíčuje ta jeho prezentace, to znamená, je to prostě profesionálním týmem zpracované video, přesně jak tady zaznělo, dá se s tím pracovat, dá se to stříhat, dá se přetočit jenom určitá část, když je v nějaké legislativní změně. Pokračovat dál, pak tady byla ještě ukázka pana doktora Mistera, tu přeskočím.
bych se zeptal, jaká je účast na těch seminářích a jestli ta debata by neměla stát ne přednášky elektronicky nebo prezenčně, ale vlastně jaká je ta znalost toho studenta, když potom přijde na ten seminář. Jestli nejít tou cestou do budoucna, pokud se rozhodnete, že by přednášky měly být elektronicky, jít je s tím testem, jako je ten v některých zahraničních školách, aby když student přijde na seminář, tak aby pedagog věděl. Já myslím, to jsou věci, které my budeme diskutovat potom v té další části. Takže, Já moc děkuju za tohle doplnění, já jsem strašně rád. Jenom proč jsem si dovolil pana doktora oslovit, je právě to, aby to bylo viditelné, abychom taky věděli, o čem se bavíme, jak vlastně ta přednáška může vypadat. To, že je přednáška natočena, to si dovedeme představit, ale tohle je jiná forma takové té klasické internetové formy. Moc děkuju, já už děkuji. Nebudu dál zdržovat. Děkuju panu doktoru Horáčkovi a děkuju panu doktoru, abych za ukázku toho, jak může vypadat přednáška i na internetu a k těm komentářům, které pan doktor vlastně dal i k té mýtické zatím pro vás anketě. Já jsem jako neočekávaně vlastně ocitla v roli, že jsem se dívala, jak kromě panelisty vystupuje ještě určitá forma propagace vlastně práva, což nebylo zamýšlené. Abych to ráda teda řekla, že jsme neudělali diskusi proto, abychom mohli vlastně propagovat nějakou konkrétní firmu a necítila se jako v té situaci moc dobře, tak není to opravdu jako jenom pro tu, nebo není to jako propagace, mělo to být jako ukázka, což děkuju, že tam byla. A víme i, jak vlastně může vypadat něco, co natáčí naši učitelé a co někde můžeme najít nebo si zakoupit jako produkt. Teď vlastně pokračujeme dál. Panel, děkuju panelistům oběma všem třem, že vystoupili a pověděli něco k tématu. A ráda bych se posunula právě k té mýtické anketě, která proběhla a o které vám řekne kolega Michal Říha. My jsme si mysleli, že by mohlo být zajímavé prostě touto formou zjistit nějaké informace, což si myslím, že se osvědčilo. A je mi jasné, že tím, že jste neměli k dispozici, tak vlastně to pro vás byla zatím velká neznámá. A kolega má několik slajdů a mnoho povídání, kterým vám tu anketu uvede. A já mu tímto předám tedy i moderování, protože se na chvilenku vzdálím plnit svoji učitelskou roli. A pak zase teda přijdu a převezmu zpátky tu roli moderátorskou. Michale, máte slovo. Děkuju. Možná na úvod, vždycky se říká, že přednášející má být interaktivní a většinou nikdo neví, co ta interakce je, je to takové kozelné slovo, které se píše do těch grantů, ale vždycky pod nějakým takovým neutrálním pojmem. Já se zkusím zeptat, kolik z vás je z druhého ročníku? Jo, dobře. Možná je tady paní profesorka Černá, tak jenom já jsem se chtěl zeptat. V tuhle chvíli je přednáška z obchodního práva, mám pravdu. 14 Takže už skončila, takže kdo tady je, tak tady je vlastně správně, protože určitě mám přednášce z obchodního práva. Nicméně už to dávalo do jisté míry nějaký vzorek, jak v podstatě dost často studenti přistupují ke studiu, respektive k přednáškám. Ten problém nebo neproblém je v tom, že velmi často my žijeme v nějaké dojmologii, my máme nějaké pocity. My máme pocity, že studenti chodí na přednášky, my máme pocity, že studenti nechodí na přednášky, nebo naopak, že chodí na semináře. Ve chvíli, kdy mám na semináři dva studenty, tak budu tvrdit, že nechodí na semináře, zase někdo tam má napsaných 20 lidí, kteří tam nemají co dělat, takže zase má dojem, že ty studenti tam chodí příliš. A vlastně nikdy nemáme nějaké takové objektivizované subjektivní dojmy. Z toho důvodu my jsme udělali vlastně tuto anketu. Bylo to 13 otázek, z toho 3 byly otevřené, zbytek byl ano, ne. Důvodem bylo jednoduše, protože lidé nerádi tráví vyplňování dotazníků spoustu času. Ti, kteří jsou tady z té části akademické obce, akademických pracovníků, to velmi dobře znají z vyplňování různých grantů a podobně, kde jsou různé kolonky, které už vyplňovali několikrát. Kdo jsou naši respondenti? Co se týká rozložení studentů, kteří odpověděli na naši anketu, už bylo zmíněno, že jich bylo 1000. Je to zhruba 29% všech magisterských studentů na naší fakultě. Je to rozvrženo poměrně přiměřeně tomu, jak jsou studenti rozčleněni podle ročníků. Zároveň tuto prezentaci budete mít k dispozici
bude zveřejněna online, dostanete ji do mailu, pokud budete chtít. Všechny ty data nicméně najdete potom v tom souhrnném balíku informací, kde jsou i ty slovní hodnocení. V podstatě to rozložení respondentů je zpravidla kolem 17-18% respondentů je z jednoho ročníku, s výjimkou teda 5. a vyššího ročníku, protože tento ročník je vyšší. Několik studentů dokonce to, nebo respektive ne studentů, ale absolventů, nám chtělo dát také zpětnou vazbu, takže 24 absolventů nám také vyplnilo tento dotazník. Celkem, jak jsem jí říkal, 1000 lidí, zhruba 29% našeho magisterského korpusu naší fakulty. Zároveň jsme studenty požádali, aby nám řekli, jak se sami vnímají jako studenti. Musím upozornit, nejnižší hodnocení, které mohli dát, byla jednička, nejvyšší 5. To znamená, trojka je ten průměr, většina, ten celkový výsledek je 3,8, to znamená, většina těch studentů se vlastně vnímají, že studují dobře, že nemají problém při studiu, anebo občas, když nějaký problém se napomítne. Nicméně většina studentů, a to tady 22% respondentů, napsalo, že se studiem nemá vůbec žádný problém. 229 studentů toto takto odpovědělo. To znamená, náš vzorek, víceméně od rovnoměrné rozložení všech ročníků. Většinou jsou to studenti, kteří se sami vnímají tím způsobem, že nemají nějaké problémy při studiu a kteří z drtivé většiny při škole zároveň pracují, to znamená 76,4 respondentů byli studenti, kteří při škole pracují. Nebylo předmětem toho dotazníku, jestli pracují jeden den v týdnu, jestli 5 dnů v týdnu, nebo jestli pracují třeba distančně, jestli pracují v právnickém povolání, nebo jestli jsou číšníky, servírkami. Nicméně 76% studentů zároveň při škole pracuje, což samozřejmě nějakým způsobem se i projevuje s jejich nakládáním, s jejich volným časem, to znamená rozdělují to mezi školou a mezi práci. I někteří dokonce studenti v těch slovních odpovědích odpovídali, že kdyby nepracovali při škole, tak by si studovat nemohli dovolit, protože se živí sami a většině nepřispívají. Tak se dostaneme konečně k tomu zajímavému, co už zmiňoval pan doktor Horáček. 89% studentů na semináře chodí, minimálně naši respondentů. To znamená, většina studentů chodí na semináře, nějakým způsobem se na ně připravuje a pouze zanedbatelné množství 2,7% na ty semináře spíše nechodí nebo nechodí. O to větší je to rozdíl, když to srovnáme potom s přednáškami, kdy na přednášky chodí pouze 19% studentů a naopak drtivá většina, to znamená 64% studentů se přiznají, že prostě na přednášky spíše nechodí nebo nechodí. Ta škála je ve chvíli, kdy je to v tom modrém poli, to znamená chodí, tak dejme tomu zanedbali 20% přednášek a jde to vlastně po 20%. To znamená, podle toho, jak kdy chodí 60 a 40%, to je potom ten žlutý pláč, těch skoro 17%. To znamená, je tady poměrně velký rozdíl v tom, jak studenti chodí na semináře a zároveň jak nechodí na přednášky. Tohle je otázka asi, na kterou bychom všichni, které se asi budeme věnovat potom té diskuzi, protože asi je to otázka, na kterou bychom všichni chtěli znát odpověď, proč je tam ten velmi významný rozdíl. Částečně na to odpovídá i ten náš dotazník. Většina studentů, pokud už na přednášky chodí, tak si je vybírají. Vybírají si je z pravidla podle toho, kdo přednáší. To znamená, skutečně není to o tom, jaká je vyložená látka, nebo jak se jim ten čas hodí. Poměrně do studentů, jak už pan doktor Horáček zmiňoval, v těch otevřených odpovědích nám zmiňoval, že pokud by měli čas, nebo respektive, že by ten čas si udělali ve chvíli, kdyby tam byl někdo, koho budou jehož přednášku budou považovat za přínosnou. V podstatě potom další ukazatel je téma přednášky a obtížnost čas zkoušky, který je teda až třetí ukazatel. To znamená, většina studentů přednostní, kdo přednáší a co přednáší před tím, kdy přednáší. Potom jsou tam nějaké další položky, jako jak je náročná zkouška, jestli je to spíše na začátku semestru nebo na konci semestru, to znamená, blíží se zkouška, samozřejmě člověk by očekával, že studenti začnou trošku brát do zaječí a začnou na ty přednášky chodit, když už
na týden tu zkoušku mají mít. Nicméně rozhodující je tedy ta osoba toho přednášejícího. Studenti jsou jenom tak dobří, jak jejich učitel a evidentně se to projevuje i na přednáškách. Tím já ukončím svůj příspěvek. Poděkuji vám za pozornost. A možná bych dal 10-minutovou přestávku do 16.05. Thank you.
Dámy a pánové, teď to převezmou studenti do své role, a to jednak z pozice předsedajícího a moderátora a jednak i z pozice našich panelistů. Já na místě pana profesora Skřípka vítám Lukáše Kostínka, člena Rady pro vnitřní hodnocení Univerzity Karlovy, což znamená, že vlastně kolegu pana profesora Skřípka. Vedle něj potom Pavlínu Macháčovou, což je čerstvá absolventka naší fakulty, to znamená také člověk, který prošel celým tím vzdělávacím procesem a může nějakou zpětnou vazbu asi dát poměrně fundovaně, protože už vlastně dokončila celý ten vzdělávací proces a ví, nebo tuší, co by mělo být důležité, nebo nemělo být důležité. Já možná první slovo dám asi Pavlíně, prosím. Takže dobrý den. Já bych se s vámi ráda podělila o pár postřehů, které jsou jednak z mých vlastních zkušeností a jednak jsem si samozřejmě přečetla výsledky ankety, taky jsem to nezvládla celý. Každopádně mi z toho vyplynulo, že přednášky tak na právnické fakultě mají v podstatě 5 základních problémů. Jednak jsou to, já se tam omlouvám za ten papír, abych mluvila nějak strukturovaně. Jednak je to ozvučení tísnosti, technické záležitosti. Je to sice banální problém, ale to, že nefunguje mikrofon a není přednášejícího slyšet, je v reálu hodně velký problém a v důsledku toho pak hodně studentů odchází klidně i v průběhu přednášky. Pak další poměrně velký problém jsou určité pedagogické schopnosti přednášejících. Protože samozřejmě to zaznělo několikrát i ve výsledcích ankety, že sice samozřejmě všichni uznávají odbornost přednášejících vyučující, ale to, že je někdo velkým odborníkem ve svém oboru, ještě nutně neznamená, že je také dobrým učitelem a přednášejícím. Takže to tady už zaznělo. A jak jsem pochopila od pana profesora Střípka, tak je tady určitý problém, že počet přednášek musí odučit garant předmět nebo vedoucí katedry. Takže tohleto je asi na nějaké zamyšlení do budoucna, jestli tohleto nepřehodnotit. To je zrovna to, co se má nově zavíst, takže asi přehodnotit od nějakých úvah od akreditace. Ale je drobný problém, že já bych možná vrátil potom. Já to jsem nemohl odpustit, si přece už to několikrát zaznělo, že to jsme si nevymysleli úplně. Tak to jsem nevěděl, to se omlouvám. Každopádně pointa byla, že měli by přednášet především lidi, kteří přednášet umí. Jo, prostě kdo je dobrý akademik, tak ať se věnuje psaní komentářů nebo knih nebo článků odborných, ale ty přednášky by měly opravdu dělat někdo, kdo umí ty studenty zaujmout. A pak bych ještě reagovala i na to, co řekl pan profesor Třejpek, že pokud má někdo svůj styl přednášení, tak je nemožné ho změnit. A s tím si dovolím nesouhlasit. Je to sice poměrně obtížné, pokud někdo 20 let přednáší určitým způsobem. A teď mu najednou někdo řekne, že by měl jít na nějaký kurz retoriky nebo pedagogický kurz nebo něco, tak se mu to pochopitelně jeví jako něco absolutně nepřípustného. Ale tady si myslím, že je to spíš otázka chtění, než toho, že to není možné. Pak dalším problémem je samotná ta přednáška, ten její obsah. Hodně často, i jsme z vlastní zkušenosti, a když to psalo hodně studentů, je, že přednáška nemá strukturu. Že hodně často je to prostě sled myšlenek nějakých asociací toho přednášejícího k danému tématu, není to předem připravený. Taky velmi častým problémem je, že přednášející prostě čte svou učebnici nebo čte text zákona a pak tam opravdu není absolutně žádná předaná hodnota. Protože já neříkám, že to dělají všichni přednášející, jsou samozřejmě světlé výjimky, ale hodně často se tohleto stává a pak opravdu studenti radši zvolí variantu, že si danou plátku přečtou učebnici, než by trávili čas na přednášce. Taky ten nedostatek času. To souvisí taky s kvalitou přednášek. Pokud si má student vybrat, jestli stráví ten čas v práci nebo někde jinde, nebo na přednášce, kde se přečítá zákon nebo přečítá se učebnice, tak si pak logicky vybere tu jinou variantu. A krom toho jsem si vědoma, že tady na fakultě je hodně dlouhodobě velmi negativní postoj k pracujícím studentům. Co ale si nemyslím, že je úplně správný, protože jak tady už zaznělo, hodně studentů prostě pracovat musí, aby si mohli dovolit studovat. A jednak fakulta poskytuje převážně teoretické vědomosti, znalosti, to znamená, že studenti si potřebují ten nedostatek praxe nahradit někde jinde. A to právě řeší tím, že chodí do práce, jednak ale někteří, protože musí, někteří, protože je to prostě baví a nacházejí tam něco, co jim ta fakulta nedává.
Pak další důležitá věc, která tady ještě nezazněla, si myslím, tak je, že hodně často právě seminář kopíruje přednášku, ale nemyslím tím jen, že navazuje obsahově, ale že je to v podstatě druhá přednáška. A pak ten student, který na přednášku šel, který tomu se zapisoval, připravil se, pak přijde na seminář, kde ten vyučující se postaví a začne přednášet znovu to samé. A pak ten student je pochopitelně znechucen tím, že udělal něco navíc a v podstatě mu to nic nepřineslo. A příště pak už jde jen na ten seminář. To teda se přiznám, že můj případ, já osobně jsem na přednášky teda nechodila, se úplně přiznám. Chodila jsem akorát na přednášky z obchodního práva a na přednášky některé v prvním ročníku, protože u těch ostatních jsem vyhodnotila, že se mi to prostě nevyplatí tam chodit. I když jsem pak viděla zápisky z dané přednášky od mých kolegů, tak v podstatě se tam probíraly velmi základní informace, nebylo jich za stolik. V podstatě tam nebyla nějaká přidaná hodnota té přednášky. Co se týče zlepšení, jak by to mělo vypadat? Tak jednak budu vycházet z ankety, jednak z toho, jak bych si představovala tu přednášku já. Myslím, že hodně studentům nevyhovuje, že na přednášce se jde povrchně po úplným základě například. Že se přednesou základní pojmy, nevysvětlí se nějaké větší souvislosti. Hodně požadavků zaznělo, že přednáška by měla především zasadit to téma do nějakého širšího kontextu, měla by vysvětlit souvislosti, základní principy, pak si dejme tomu vybrat jedno nějaké nejtěžší nebo nejdůležitější téma, které probere podrobněji. Taky hodně často zaznívá požadavek studentů, aby zaznívaly určité nové judikáty nebo aktuality v dané oblasti problematické otázky. To znamená, aby to nebyl jen holý výklad těch úplně základních věcí, které si můžou přečíst v učebnici. Taky větší interaktivnost. A taky si myslím, že hodně by přednáškám pomohlo, kdyby byly právě prezentace, které by byly v ideálním případě dostupné předem, nebo alespoň nějaké handouty, které si pak student vytiskne, přinese na danou přednášku a pak nemusí psát jako závod, ale může si jen dopisovat určité informace, které mu přijdou přínosné a v podstatě mu to umožní, aby mohl poslouchat danou přednášku a zamyslet se nad tím a nejen se snažit o to, aby si všechno zapsal. To si myslím, že by hodně pomohlo. Já mám teda osobní zkušenost s Kodaně, kde jsem strávila rok a tam například přednášky vůbec nebyly. Byly tam v podstatě systém seminářů, ale nebyl jeden seminář týdně, ale byly dva semináře týdně. A vždy v podstatě první polovina byla věnována nějakému základu teoretickému, na který ale hnedka pak navázala ta praktická část. A hlavně tohle to se nekonalo jednou týdně, ale dvakrát, co jsem pochopila teda, že z kapacitních důvodů by to nešlo. Ale s tímhle systémem mám zkušenost a myslím si, že byl velmi dobrý. A taky v tomto případě jsme měli ty handouty, kde jsme si mohli dopisovat jenom ty informace, které nám přišly podstatné, a nezabili jsme spoustu času a energie psaním nějakých komplexních poznámek. Ještě jak tady zazněla otázka, jestli v podstatě ty přednášky nějakým způsobem zvýšují kvalitu nebo úspěšnost těch studentů nebo absolventů. Tak z mého pohledu si myslím, že ta současná podoba přednášek ne. Teď nechci jako nějaká seba prezentace, ale jako například na příkladě mé osoby. Na přednášky jsem v zásadě nechodila s nějakými výjimkami, ale stejně jsem absolvovala fakultu s celkovým průměrem 1,2 a bez opakování jakékoliv ústní zkoušky. Takže řekla bych, že bez problémů, i bez toho, abych právě absolvovala přednášky. A co se týče jejich nahrávání, tak tam si myslím, že pokud budou v té současné podobě, tak to v zásadě nemá význam, protože například já bych si takovou přednášku v životě doma nepustila na svém volném čase. Pokud by ale ty přednášky, ta kvalita se zlepšila, tak pak samozřejmě ano. A tak, jak říkal pan doktor Horáček, si nemyslím, že by to studenty odradilo od toho, aby chodili na ty přednášky sem, protože jak vyplynulo i z ankety, tak na semináře chodí téměř 90% studentů. To znamená, ty studenty v zásadě neobtěžuje chodit do školy, ale obtěžuje je chodit na zbytečné přednášky, které nemají přidanou hodnotu. A v momentě, kdy se tohle to změní, tak pak je samozřejmě řešením i nahrávání přednášek, které si pak studenti budou pouštět.
Jo, já bych asi dala prostor Lukášovi. Možná jsem na něco zapomněla, ale tak asi provedeme diskuzi. Tak já jsem si vedl poznámky, uznávám, že v hlavě jsem měl celkem dost podobnou strukturu toho, o čem hodlám mluvit, jako Pája, ale vezmu to tedy z jiné strany. Proč já sám jsem se někdy na začátku toho druháku svého studia rozhodl, proč vlastně na ty přednášky nebudu chodit a proč se raději budu realizovat trošku jinak a mimo ně. Překvapilo mě taky, že Michal mě oslovil s tím, nebo spíš mě trošku uvrtal do toho, abych tady mluvil, protože jsem si říkal, že spíš by měl zaznít také někdo, kdo ty přednášky chodí, kdo skutečně jako v nich vidí ten přínos, což se obávám, že dneska se úplně nepovede s těmi diskutujícími, co se zde sešli. Takže, proč já jsem vlastně na ně nechodil? No, když si to tak vezmu, tak prvák, tam jsem chodil na přednášky z toho důvodu, že jsem tak nějak měl obavu z toho, z těch prvních zkoušek, je to vysoká škola. Člověk se rozkoukává a říká si, nevím, co mě čeká. Tak po tom prvním ročníku vlastně zjistí, že když otevře učebnici a 15 minut bude číst něco v té učebnici, co tam poslouchá 2 hodiny na té přednášce, tak mnohdy je to dost podobné a ty informace se vlastně shodují. A že vlastně občas s kvalitou toho, jak některé ty přednášky vypadají, tak si z toho ani tak ten student nic moc neodnese a spíše mu pomůže, když si koupí tu učebnici nebo si ji pročte v knihovně, podtrhá, udělá si nějaké výpisky z toho. Takže řekl bych, že to, proč jsem usoudil, že jsem v tom neviděl úplně žádnou přidanou hodnotu a také jsem si otestoval, že vlastně není úplně nezbytné, abych na ty přednášky chodil, abych dokázal potom ty zkoušky splnit. Což z toho je tak nějak plné, že vlastně ani student není nucen. Když už v tom někdo nepůsobí ta pozitivní motivace, tak zároveň tam není ta negativní, že by ty studenti tam opravdu museli chodit. Další problém je, že také s postupem času, a na to stačil podle mě tak ten rok, aby student se rozkoukal na fakultě, uvědomí si, že bohužel v mnoha případech přednáška a seminář jsou v mnoha ohledech dost podobné. Mnoho vyučujících bere semináře jako malé přednášky, takže student poté tam jenom sedí a poslouchá znovu to samé, co slyšel na té přednášce. S tím, že ani v jednom případě nejsou žádné ty tak sporné interaktivní prvky, jejichž definici těžko hledáme. A pak vlastně občas si ty studenti dokonce pokládají otázku, a má vůbec cenu, abych chodil i na ty semináře, přečtu si to doma, přečtu si to potom z nějakých materiálů ke zkoušce. Občas jsou i případy, kterým stačí, aby se na to učili na zkoušku 2 dny předtím, i když ten předmět předtím neviděli a pak takhle dokáží projít celé studium. Což podle mě není ten úplný ideál, ke kterému by naše fakulta zde měla směřovat. Takže, jak jsem říkal, o nic jsem nepřišel, když jsem tam nechodil, nic navíc mi to nedalo, nikdo mě do toho ani nenutil. Typicky ekonomické uvažování každého normálního člověka, když mi to nic nedává, nikdo mě do toho nenutí, proč bych tam vůbec měl chodit. Můžu se svým časem nakládat nějak trošku lépe. Samozřejmě jsou výjimky. Podle mě například, co se mi zalíbilo hrozně, jsou předstátnicové přednášky. Přijde mi, že ten student už má nějaké ty základy v hlavě a ty přednášky mu krásně poslouží k tomu, aby on si poté tu strukturu dostal znovu do hlavy, připomněl si vlastně, o čem to všechno bylo a dokázal se poté od toho nějak odrazit a naučit se na ty státnice. Tam to je skvělé, ale je to naprosto jiný charakter, než který jinak ty přednášky u nás plní. A je to specifické, ale když to může fungovat v tomto případě, proč nepojmout víceméně ty přednášky i normální, trošku nějak jinak, aby skutečně plnili nějaký přínos. Například napadá mě vlastně, když se k tomu tak vracím, napadají mě 2 řešení, co se s našimi přednáškami dá dělat. Bohužel to jedno, které asi úplně není možné, je přednášky spíše zrušit a omezit a například je nahradit tím, že mezi jednotlivými semináři bude povinná četba. Něco podobného jako v prvním ročníku je například mezi semináři ze státovědy. Vyučující zadá, tak tyto knížky, tyto pasáže si přečtěte a budeme o tom diskutovat. Budeme rozvádět vaše myšlenky, rozvíjet je dále. Vy se o tom naučíte nejenom přemýšlet, ale zároveň, jak si to přečtete, tak dostanete do hlavy ten nutný základ. Ne, že dvakrát uslyšíte to samé, navíc podané tak, že si z toho často neodnesete vůbec nic a musíte to přečíst ještě jednou, abyste z toho vůbec něco měli na tu zkoušku. Takže četba mezi těmi semináři. Zmiňovat také vzhledem k tomu, že právnická fakulta a většina zde předmětů je naprosto neodmyslitelně provázaná s praxí. Proč bychom měli poslouchat jen teorie a teorii a neměli třeba přednášky sloužit k tomu, že tam více budou padat nějaké perličky z praxe. Aby to opět například donutilo ty studenty, aby si před jednotlivými přednáškami přečetli něco příslušné kapitoly, například v učebnici. Pak si to zopakovali a na praktických příkladech zjistili, ha, tak takhle, třeba takhle to funguje v praxi, tohle jsou ty zajímavé případy, rozváděla by se tam judikatura více. A naučili by se na tom přemýšlet, potom by vlastně semináře mohly plnit funkci už opravdu jako té třetí části, která to krásně doplní jako celek. A ty studenti tam mohou mezi sebou diskutovat.
mohou rozvíjet svoje myšlenky, svoje právní myšlení, skutečně s pedagogy. To znamená, že poté by to bylo takové taková třístupňová, třífázová výuka, která tady naprosto chybí. Často je spíše, občas tak říkám, nevím, jestli úplně je vhodné to tady zmiňovat, ale přijde mi, že občas my se právnímu myšlení anebo právu zde na této fakultě nenaučíme úplně díky té fakultě, ale místy spíše navzdory té fakultě. Což neplatí samozřejmě ve všech případech, ale v některých bohužel mi to tak trochu přijde. Další varianta, kterou bych rád zmínil a která mi přijde, že ještě také má potenciál a je poněkud snažší a méně náročná i na ty studenty, i na pedagogy, aby nebyl tak razantní skok, jak jsem zmiňoval ty předstátnicové přednášky. Pokud by existovaly na každý seminář nějaká skripta sepsaná, ve kterých by byly přesně ty informace, stejně jako se zde zmiňovaly, řekněme ty prezentace, aby studenti věděli, co se bude konkrétního na tom probírat, koukli se na to předem, pročetli si to a pak spolu s výkladem vyučujícího sledovali přesně, co tam je napsáno. Zapamatují si to, dostanou do hlavy už během toho ten jasný základ a nebude to pro ně úplně ztracený čas. V jiném případě studenti, podle mě, obávám se, stále nebudou vidět žádný přínos na tom, aby na jakékoliv přednášky chodili, často ani na semináře. Za základ bych považoval nejprve opravdu začít pracovat více s těmi semináři a tam se zaměřit na to, aby vypadali jinak a měli nějaký přínos oproti těm přednáškám, protože poté už část studentů uvidí i v těch přednáškách samotných o sobě nějaký přínos v tom, že tam uslyší něco jiného. Pokud se obojí bude překrývat, tak už tak dost, řekl bych, neideální podoba a formát přednášek, který převezmou semináře, spíše bude studenty odrazovat od toho, aby zde na této fakultě trávili čas na čemkoliv z toho. A pak budou hledat spíše možnosti seberealizace jinde a alternativní formy studia nebo získávání znalostí z praxe a více bude, i to bude hnát do práce, protože si budou říkat, že těch 5 let chtějí strávit něčím, co jim skutečně něco přinese. Takže já bych to asi takto, ne úplně pozitivně, ale takto bych to zakončil. Děkuju. Já teď mám trošku, musím se obhájit v tom směru, ještě nám bohužel tady chybí naše třetí panelistka Luzka Škapová, která se bohužel teda musela omluvit. To znamená, ten panel byl trošku, byla tam i ta pozitivní část zajištěna, ale... Nicméně do jisté míry, nebo určitě si myslím, že tohle jsou věci, které by měly zaznít, za což bych Lukášovi a Pavlíně chtěl poděkovat, protože tohle jsou věci, které se poměrně dost často říkají různě po chodbách, po restauračních zařízeních a obecně studenty si myslím, že je to dost vnímáno jakože nějaká pravda. Může to být pravdou, samozřejmě teď tady máme konečně možnost, kdy můžeme i vidět ten pohled zase z druhé strany. Já jsem viděl pana profesora Jelínka, který možná bude chtít reagovat na Lukáše. Možná později. Když tak já jsem na přednášky třeba chodil, tak bych myslel, já jsem Kristián, jako teda čekám na veřejnou státnici a obhajobu diplomky, takže už jsem takřka s tím studium. Už nechodím, ale dost jsem přednášek absolvoval a přijde mi, že ta paušalizace je nemístná, jo, protože zrovna teda mimochodem v tomhle sále sedí vesměs vyučující, kteří myslím úplně nemají problém s tím, že by jim třeba na ty přednášky lidi nechodili. Profesor Jelínek, ta třístovka bývá plná, profesorka Černá taky je oblíbená přednášející, pan profesor Dvořák taky. Takže myslím, že jako opravdu je to hodně individuální, ale zároveň si myslím, že, a nevím, možná jo, ale ta fakulta podle mě nikdy neudělala určitou kontrolu v tom smyslu, že by se prostě v 8. týdnu semestru šla podívat na povinné přednášky a spočítala by, kolik tam bude lidí. Třeba v kurzu trestního práva 1 by tam podle mě tak 200 lidí určitě bylo, což prostě samozřejmě je to třetina ročníku, třeba mohlo by to být víc, nevím, to je otázka, ale třeba z mojí zkušenosti na přednáškách ze správního práva bylo kolikrát 10, 15 lidí. Jo, a teď jako se ptám, jestli to je normální. Jo, jestli je normální, aby ze státnicového předmětu na povinný přednášek se tam bylo 15 lidí. Jako, já se nedivím, že tam bylo jenom 15 lidí, ale myslím si, že to je prostě téma, který by, jako opravdu tím pádem by se to mělo řešit. Jako někde, jestli tak profesor Skřip je prostě na římském právu, to není problém, lidi tam chodí, lidi prostě na to mají čas. A mě by opravdu zajímala ta statistika, prostě jak ta návštěvnost vypadá a potom si myslím, že je prostě třeba klást tu otázku, proč tam ti lidi nepřišli a jestli to fakt nemůže být tím, že ten kurz
je špatně koncipovaný, nebo že prostě tam střídají učitelé. Zase třeba z mojí zkušenosti byly nejlepší ty kurzy, kde prostě to přednášel jeden, dva, tři lidi. Bylo to souvislé, ty přednášky na sebe navazovaly. Je to mnohem lepší, než každou přednášku má jeden člověk. Ale to je třeba jenom můj osobní pocit. A vlastně co jsem chtěl říct, je, že si myslím, že prostě je to hodně individuální a že to zároveň jde prostě, že podle mě opravdu koreluje přímo kvalita té přednášky a její návštěvnost. Že prostě když někdo přednáší výborně, tak si myslím, že a má ten kurz prostě výborný, tak si myslím, že lidi spíš na něj teda rozhodně ten budou chodit. Přestože to bude pořád menšinová záležitost v tom celku toho ročníku, ale to už je jako jiný téma, jak to třeba zpřístupnit i těm lidem, kteří pracují, nebo tak to je myslím jiný téma, ale myslím, že prostě to, když na ty přednášky opravdu chodí jako menší desítky lidí, tak prostě to není situace, která by byla v pořádku, prostě z povahy věci, protože ten ročník má 700 lidí a ta přednáška je vlastně pro všechny, tak kde těch zbylejch 670 lidí je, když teda na těch přednáších je jenom 30, tak to je takový jenom drobný poznatek, jako spíš člověk, který na ty přednášky spíš chodil rozhodně, než nechodil. Já jsem teď akorát dostal někoho Kristiánovi. Abych tohleto potvrdil, já jsem právě teď dostal informaci od jedné slečny, která seděla v té první části, že právě ve 300 nestačí kapacita, lidi sedí na přednášce na schodech. Takže to určitě asi je potřeba to posuzovat případ od případu. Já možná jestli nebudou ty panelisté nějaký způsob reagovat na sebe. Já bych možná i krátce reagovala na Kristiána, že možná to vyznělo, že všechny přednášky jsou špatné. To ale samozřejmě není pravda, jako speciálně přednášky z trestního práva nebo z obchodního, na ty jsem dokonce chodila i já jako pravidelně v 8 ráno. Takže rozhodně nebylo účelem říct, že všechny jsou špatné, ale jelikož cílem tohoto sezení je poukázat na to, co je špatně a jak by to mohlo být děláno líp, tak právě proto jsem se soustředila na ty nedostatky, ale samozřejmě má Kristián pravdu, že to nemůžeme paušalizovat. Tak, já možná otevřu diskuzi. První kolega za mnou. Protože já na ně nevidím, nám podává přednost. Dobrý den, já jsem byl Jan Venclík a chtěl bych navázat trochu na Kristiána Lejka s takovým jaksi pozitivnějším pohledem na ty přednášky, protože já si myslím, že řada studentů, zvláště ve vyšších ročnících, vlastně ani neví, o co přichází, po nějaké negativní zkušenosti ve střední fázi studia, řekněme, pak se rozhodne, že z nějakých důvodů na ty přednášky nebude chodit a já třeba jako student pátého ročníku mám poměrně pozitivní zkušenost s předměty vyučovanými ve čtvrtém, pátém ročníku a myslím si, že úplně vlastně ta navštívenost těch přednášek odráží tu kvalitu. Protože byl jsem třeba onekdá na přednášce z mezinárodního práva soukromého, byl nás tam asi 7 lidí. Paní profesorka Papirová učitela asi z 12, tak rozdělil nám nějaké tištěné materiály, některé zbyly tedy. Já nemyslím si, že to jako odráží kvalitu výuky toho předmětu. Jsou tam jiné zkušenosti jako velké rozdíly mezi jednotlivými vyučujícími, ale celkově ta kvalita není zase tak špatná. Já si myslím, že zkrátka řada lidí neví, o co přichází, souvisí to s tím, že mnoho lidí třeba navštěvuje fakultu jenom dva dny v týdnu, byť od rána do večera, třeba v pondělí, o který se věnuje studiu, pak se věnuje jiným aktivitám, většinou pracovním, různých důvodů. No a možná ještě další poznámku. Rozhodně si nemyslím, že třeba zveřejňování prezentací nebo nějakých podkladových materiál těm přednáškám by nějak poznamenal návštěvnost těch přednášek. Třeba návštěvnost přednášek z finančního práva je poměrně velká, ale zároveň myslím, že vyučující finančního práva ukazují jaksi s určitou pozitivní cestou, protože třeba tady docent Bohář zveřejňuje prezentaci na semináře, kde třeba se to osvědčilo pro přípravu seminárního testu, když jsem chodil do jiné seminární skupiny, takže si myslím, že to ukazuje určitou cestu, jak vlastně studentům usnadnit studium. A tedy to poselství, které jsem chtěl přinést, je, že si přednášky nějaký smysl mají, pro mě je to prostě čas věnovaný ke studiu. Já sám jsem třeba chodil, když jsem si odsouval plnění kterého předmětu,
i na přednášky tak si, se studenty nižšího ročníku, protože jsem si chtěl něco zopakovat. Měl jsem za to, že je to určitý způsob, jak se vlastně připravit ke zkoušce, být třeba ne vždy ten nejefektivnější. Mohl jsem se taky dovolit z časových důvodů, takže já třeba jsem na přednášky chodil a považoval jsem to za přínosné, být samozřejmě svědomím těch problémů, že jsou veliké rozdíly mezi přednášejícími a je, jak si co zlepšovat. Já bych jenom krátce reagoval, já samozřejmě uznám taky, co tady padlo, je zde spousta velmi kvalitních přednášejících, nechtěl jsem ani náhodou paušalizovat. Je také hezké, že vlastně se hnedka ozvali dva studenti, kteří naopak oproti nám negativistům mají tu pozitivní zkušenost, což je super, že to takto doplňujete, protože nechtěl jsem, aby to zaznělo přehnaně jako prudce. Samozřejmě chtěl jsem spíše říct, že to má velké mezery tady ty přednášky, je s čím pracovat, ale zároveň jsou zde pozitivní příklady, na které je možné navázat a se kterými lze pracovat. Takže spíše bychom se měli zaměřit na to, jaká pozitivní praxe zde existuje a tu dále rozvíjet. Tak, já možná dám přednost Honzovi nejdřív vzadu. Tak dobře, jmenuji Honza Kačer, já jsem ten páté ročníku, ten telefon má před sobou, protože jsem se neměl ptát poznámky předtím. A v podstatě bych, vlastně mám za sebou všechny předměty z toho povinného základu, výjima těch přestávacích přednášek. A troufám si tvrdit, že jsem za dobu svého studia chodil, dejme tomu na 90% přednášek, jako který z těch povinných předmětů byly, taky jsem absolvoval. Jo, takže prostě mám docela přehled o tom, i nějaký subjektivní vnímavý přehled o tom, jak ty přednášky vypadaly od první až do pátého ročníku. A hodně bych navázal na to, co tady říkal Honza, v tom, že ty přednášky jako já bych jako nejen obhajoval ideu přednášek, ale dokonce bych obhajoval i to, jak ty přednášky teďka docela vypadají. Jo. Já jsem si psal poznámky toho, co říkal Pavlína, o těch nějakých pěti bodů, který kritizoval ty přednášky. S některými bych souhlasil, s čím bych určitě nesouhlasil, je, že aspoň z té mé zkušenosti, co jsem ty přednášky absolvoval, je, že se děje nějak často, že přednášky buď to nemají strukturu, nebo že vyučující čte učebnici nebo zákon. Jo. Já si za dobu jako toho svého studia pamatuju snad jednoho nebo dva vyučující, kteří vyloženě připravili ten zákon. A to byly ještě takový, kteří třeba měli ty přednášky z toho kurzu, jo, a na jednoho vyučujícího, já nebudu jmenovat samozřejmě, který vyloženě četl nějaký text, jo, jednoho a dva vyučující z těch asi, já nevím, prostě 60, možná i víc lidí, kteří se předměnou na ty přednášce vystřídalo. S tím bych určitě nesouhlasil, myslím si, že ty přednášky mají v tomhle z toho docela kvalitu. Za druhou stranu samozřejmě také soudím, že ani ty přednášky, které já jsem zažil, které jsou tak špatné, by se vyskytovat neměly, jo? Protože přednášky velkého seminářů jsou určené všem studentům. Jo? Takže zatímco u seminářů já si můžu vybrat, ke kterému vyučujícímu budu chodit, který mě víc vyhovuje, u těch přednášek si to vybrat nemůžu. A pokud už mi tam prostě někdo dorazí a bude mi tam číst ten zákon, nebo tu učebnice nebo mluví na profesor zbytelně, což takové případy jsou, tak si myslím, že by se to nemělo dít a že to říká Pavlína správně, že by se asi garantí těch předmětů mohli trochu více zajímat o to, co se na těch přednáškách je, anebo si ty vyučující aspoň poskytovat zájemně nějakou zpětnou vazbu. Pozvat si tam jiného vyučujícího, říct si, co se mi povedlo, co se mu nepovedlo. Ne, že prostě se tam střídají ty lidi jen za druhým a vlastně jako mám pocit, že nikdo často ani neví, co se na těch jako přednáškách těch kolegů děje. No. Co jsem chtěl říct ještě, že ještě jeden problém, co domnívali rozlučení přednášky, já bych s tím taky úplně nesouhlasil, většinou když neslyším, tak se sem dopředu. A je to poměrně jednoduše vyřešené. No. A potom ještě další věc k tomu, té otázce, proč někdo nechodí na přednášky. Jo. Každý se učí jiným způsobem. Říkal Lukáš, že on třeba věnuje ten čas čtení učebnice, jo, a má pocit, že se spoustu toho dozví víc té učebnice než z té přednášky. Já třeba zase se lépe učím, když to slyším, když to vidím, když mi to někdo řekne, takže já prostě místo té učebnice volím tu přednášku a tu přednášku, kde to jako poslouchám. No. A naprosto ale mě úplně jako jedno, že nikdo jiný tam není, protože on si to třeba učí z té učebnice. Že? No. Za co bych se osobně hodně přimluvil a co taky říkám, navazuji na to, co říkám Honza, je to zveřejňování těch materiálů na internetu a třeba i náhradních přednášek na internetu, protože tady je zase třeba se jako říct, co nám jde, že jestli nám jde prostě o to, aby ty studenti měli co nejlepší znalosti, tak proč to nedělat, jo? Protože když nahraju tu přednášku na internet nebo ty materiály, tak vlastně jako co tím způsobem reálně je to, že nějakých třeba 50 lidí místo toho, aby se to naučili z nějakého výtucu na internetu, takže se na to třeba podívají a naučí se to z toho mého materiálu, který je podstatně kvalitnější než to, co najdu na tom výtucu na Facebooku. A pokud se někdo bojí, že jako přijde o to obecenstvo, tak se poukázat právě na ty vyučující, kteří už jako tohle to dělají a kteří zdá se mi vůbec o to jako obecenstvo.
na těch přednáškách přicházejí, tedy i když prostě ty své materiály, které jsou hodně podobné na některé větší. No. Tak to jsem chtěl trochu jako obhájit teda z pozice člověka, který jde na ty přednášky, protože ty přednášky, že mu to docela vyhovovalo a že až na nějakých pár jako tragických případů, které tady jsou, jsem vlastně docela spokojený s tím, co jsem tady řekl. Dobrý den, chtěl jsem vás zaznamenat zde někdo včera. Tady přednáším právě informačních a komunikačních technologií, ale to, co bych tady chtěl teď říct, je taky jakýsi pohled zvenčí, protože již 6. respektive 7. rokem přednáším na fakultě informačních technologií ČVUT, kde mám 750 studentů v denním studiu, tudíž poměrně značné množství studentů a my si v rámci ČVUT klademe vždycky velkou otázku, jak ty studenty na těch přednáškách zadržet. Zamykání dveří nám moc nepomáhalo, tak se soustředíme spíše na kvalitu. První z těch bodů, který je extrémně důležitý, tak je studentská anketa, kterou vedení fakulty velmi pozorně sleduje a u těch vyučujících, u kterých ty výsledky v oblasti přednášek nejsou uspokojivé, tak zkrátka diskutuje změnu například z přednášek na cvičení, tak aby ty přednášky byly pro studenty dostatečně atraktivní. Někam, když jsem začínal, tak mi řekl, já právě informatiku, dokud nedostanu dobrý výsledek, tak ty vyučující budu střídat do té doby, než ten dobrý výsledek tam prostě bude. Druhá z věcí, u nás studenti považují za naprosto samozřejmě, že mají PPT prezentace před přednáškou nahrány na internet. Ve chvíli, kdy nejsou, jsou z toho stížnosti a já, když jsem začínal na ČVUT, tak jsem opakovaně dostával výhružné e-maily, jak je možné, že jsem před přednáškou PPT prezentaci nenahrál na internet. Jedna z velkých motivací pro studenty je samozřejmě i zkouška. A ty studenti využívají ty materiály, aby si během té přednášky dělali do těch prezentací poznámky a využívají to jako základní studijní materiál, zejména ve chvíli, kdy pro ten den předmět. Co se týče nahrávání těch přednášek, tak my máme možnost nahrát, protože naše učebna, která má kapacitu 300 studentů, je vybavena kompletní audiovizuální technikou. To znamená, já vždycky na začátku semestru dostanu otázku, zdali nahrávat nám učím nikoli. První rok jsem řekl nikoli, druhý rok jsem řekl, že nikoli, třetí rok jsem řekl, že nikoli a s obavou, že budu mít prázdnou sluchárnu. Čtvrtý rok jsem řekl ano. A od té doby s tím vždycky souhlasí a ten počet studentů v té posluchárně se nezměnil ani o procento. Přednáším v pátek od 14 hodin do 18, máme dvě přednášky za sebou a na konci semestru mám posluchárně 50% studentů, což je číslo 300 až 350, rozděleno do dvou přednášek. Čímž si ilustrovat, že to jde, není to mnou, že jsem dostatečně atraktivní pro ty studenty, protože máme daleko atraktivnější kolegyně na fakultě. Ale já jsem stejný mechanismus a stejné věci, o kterých tady mluvím, zažil jako student ekonomické správy fakulty Masarykovy univerzity. To znamená nahrávání, to znamená PPT prezentace a to znamená důslednou kontrolu na základě studentské ankety. A všechny tyhle tři faktory plus nějaké další přispěly k tomu, že ty studenti ti na ty přednášky chodili a buď jsme měli vyučujícího, který nebyl pro ty studenty dostatečně atraktivní, tak jeho přednášky zkrátka přesahují. To jsem chtěl jenom dát nějaký pohled zvenčí. Já jsem současně praktikující advokát a když se setkávám se současnými absolventy právnické fakulty, tak v posledních letech ta kvalita mám pocit, že velmi klesá. A myslím si, že nelze rezignovat na přednášky jako takové. Tady se podepisuju po to, co říkal pan profesor Skřípek, že se jednal první seznámek s látkou, učí to studenty myslet a určitě způsobem je koval. To znamená, rozhodně bych nebyl pro to, aby se přednášky jakkoliv rušily, či čistě přesunuly do online, ale ona bych pokud zavádět, tak vybral to se jako nějaký podobný prostředek. Děkuju. Tak, já možná poprosím Káťu a potom pana docenta. Já jsem
takže před rokem jsem absolvovala management letika inovací na univerzitě. A vím, že univerzita připravuje poměrně dost kurzů a i pro vyučujících fakult, které se zabývají prezentačními dovednostmi, různými soft skills, právě tím managementu media inovací. A myslím si, že jsou to docela jako dobré tak jako pomůcky, jako vytvořit zaujímavou přednášku. Možno bych se skoro spýtal pana děkana alebo někoho dalšího, či fakulta s tímto centrum spolupracuje, a jakým způsobem ta spolupráce prebieha a či je možné rozšíření té spolupráce právě na to, aby pedagogové připravovali zaujímavé přednášky. Tak to jako byla asi otázka na mě a k tomu bych chtěl říct, že jsme teda využili té možnosti, kterou nabídla univerzita a připravili jsme teda zapojení fakulty do realizace těch evropských programů, které se právě týkají těch uvažovaných kurzů, které by právě prostřednictvím univerzity byly nabízeny jednotlivým fakultám. Otázka je, jestli na to získáme ty uvažované finanční prostředky, pokud ano, tak bychom to chtěli využít samozřejmě ve větší míře. Pokud by nevyšla tato cesta, tak bychom samozřejmě asi využili ty možnosti, které jsou, které mimo jiné se nabízejí teda jednotlivcům, kteří to zatím absolvovali. Já myslím, že na fakultě takový jsou, takže v rámci stávajícího to využíváme tak, jak se to nabízí, ale uvažujeme o tom, že bychom to mohli využít ve větší míře. Znovu říkám, je to teď trochu ve fázi přípravy těch jednotlivých projektů, ale tady zase musím za fakultu říct, že jsme podali snad projekty do úplně všech výzev, které se kde objeví, čili i tuhletu fázi jsme nepromeškali, ale jak to bude teda potom samozřejmě s tou realizací, jak budeme úspěšní, to ještě uvidíme. Ale určitě je to cesta, kterou je možno jít, nicméně, jak jsem tady naznačil, nejsme úplně pány toho rozhodnutí, takže já doufám, že budeme příjemně překvapeni, že nám to vyjde. Ale nepodcenili jsme tu přípravu na právě tyhle možnosti, které univerzita nabízí. Já ještě pane profesore doplním. Sám jsem se tohle kurzu také účastním se ho takto a už něco vymýšlíme, akorát tohle nechal bych to do budoucna, až to dopadne, nebudeme slibovat něco, co nemusí dopadnout. Nicméně v tuhle chvíli poprosím pana docenta Boháč a potom pana profesora Jelínka. Já děkuji, jenom dámy a pánové, pár poznámek z mé strany. Já jsem velmi rád tady za to, co řekl tady kolega Kačor, protože já, když si vezmu jako student sám sebe, když se přenesu do těch let minulých, já jsem studoval magisterské studium 97 až 2002, tak já mám takový podobnou zkušenost sám jako magisterský student. Chodil jsem na všechny přednášky, snažil jsem se, řekněme, jak ji navštěvovat a měl jsem z toho podobný pocit, rozhodně to tehdy nebylo špatné, ale byla řada už tehdy mých spolužáků, kteří na ně nechodili na ty přednášky a bylo to úplně podobné jako teď. Já tam tu paralelu prostě vidím neustále. A to tehdy nebyly žádné PowerPointové prezentace, nic. Na druhou stranu, už to tady zaznělo, já jsem ten vyučující, který prostě, paradoxně, já jsem nikdy tady nepřednášel bez prezentace, jo, obráceně, takže jako prostě já tady přednáším 15 let zhruba, pokud vezmu jako interní doktorant, a vždycky jsem měl prezentaci, takže já jsem už naběhl v tomto režimu a nedokážu to dost představit jinak a tak to prostě postupuju nadále. Co chci říct, takové dvě poznámky důležitější. Mě velmi trápí ten vztah přednáška-seminář. A využil, a zase tady navážu na to, co jste říkal, ta pozitivní ta anketa. Dostal jsem shodou okolností zase od kolegy Kačera, který jsem mi dokonce podepsal, za což mu tady děkuju, i na tomto fóru. Jakoby tu připomínku, že ten můj seminář je vlastně někdy hodně opakováním ty přednášky. A já prostě nevím, jak z toho začerveného kruhu ven, jakoby vnitřně. Protože když se na začátku zeptám těch studentů, kolik z nich bylo na té přednášce, na tom semináři, tak se mi zvednou jednotky rukou. 4, 5 možná. A teď samozřejmě nevíte, jak s těma studentama máte pracovat, protože kdyby jsem věděl, že budu na té přednášce, pojmu ten seminář jinak. Tím, že vím, že tam nejsou, tak ho musím pojmout jinak, ale pak jakoby to penalizuju v uvozovkách tamhle kolegu, který byl na té přednášce, který prostě pro něj ten seminář prostě nebyl přínosný.
A já se mu nedivím, že nebyl přínosný, protože dejme tomu z 50% musel být opakování té přednášky, abych ty studenty vůbec do toho tématu dostal. Takže to je podle mě strašně důležité, abychom se pokusili vyřešit nejenom jak ty přednášky, ale ten vztah přednáška, seminář prostě mě poměrně trápí. A poslední poznámku jenom takovou, já jsem rád, že tady zazněly ty pozitivní, že jste vystoupili i obrácem, protože mě ta anketa připomínala, jakoby, že je hodně negativní, jakoby, ty komentáře, že tam jsou negativní. A nepřečetl jsem je všechny, to jako rozhodně ne. To nešlo. Jsou tam pozitivní, tak ty jsem možná nenašel, ale přišlo mi to, že to je hodně negativní. Jako minimálně 20%. Ale já chci říct jinou věc. My vlastně žijeme jako v té přesycené informační době a podle mě jakoby se na tom odráží. Ty studenti tam nejdou už proto, že mají podle mě spoustu informací, možná opravdu si se mýlím, z Facebooku a ze sociálních skupin a různě, že je to prostě ta přednáška, nemusíte, že se to dá zvládnout bez toho, že to je špatný, nebo že to prostě není třeba k té zkoušce. A prostě ten student sám si vyhodnotí, že tam prostě chodit nebude, aniž by to zkusil a vůbec tam šel na tu přednášku. A tím pádem ve své podstatě jako ty studenti jsou ovlivněni tou informací, dá se to vystudovat bez přednášky, na to nechoďte. I ten studenti se tam může snažit, může to být dobrý klidně, ale prostě ty studenti si řeknou, tam je prostě to tam je nepůjde. Protože mají informaci, my jsme tehdy, když si vezmu já, když jsem studoval, tak jsme to zjišťovali od kolegů z vyššího ročníku, nic jiného neexistovalo, tak jsme se ptali možná, jaký je ten vyučující, k jakomu mám jít na seminář, často jsem to ani nezjistil, prostě naslepo jsem se k někomu přihlásil, protože tehdy ty informace nebyly, dneska jsme podle mě zase přesyceni a studenti se rozhodují podle toho, co jiní studenti někde řekli. A ten vyučící, dejme tomu, kdyby se změnil za 2 roky, za 3 roky, tak možná, že si sebou nese nějakou nálepku, tohle je ten špatný, tam nechoďte, protože někdo kdysi o něm na Facebooku napsal něco. Možná se mýlím, ale já mám takovýhle pocit takový té přesycenosti těmi informacemi. Děkuju. Já děkuji. Pane profesore, máte slovo. Děkuji. Jelínek, katedra trestního práva. Já bych chtěl nejprve poděkovat těm posluchačům, kteří se vyjádřili kladně o těch přednáškách, protože v té jaksi vyhraněné atmosféře, kde se tady naznačuje, že ten, kdo nechodí na přednášky a nechodí na semináře, potom má výborný prospěch a v praxi úspěje, to vám blahopřeju samozřejmě, ale jsem rád, že jste se ozvali, není to jednoduché jít proti obecnému názoru. Potom bych se ohradil proti tomu paušálnímu hodnocení někoho, kdo teda přestal chodit na přednášky po prvním ročníku a ví, že všechny ty ostatní přednášky jsou špatné. Pokud jde o ty samotné přednášky, my je koncipujeme tedy tak, že jsou úvodem do toho předmětu. Semináře jsou aplikační, to znamená, přednáška je úvodem té látce. Jestliže semináře jsou důsledně aplikační, no tak potom ten učitel nemá na začátku suplovat přednášku, musí provést nějaký úvod do té látky, ale jestliže teda jsou učitelé, kteří to zaměňují, no tak ty postupují tedy špatně. Pokud jde o samotnou existenci těch přednášek, domnívám se, že by měly zůstat zachovány a že by měla zůstat zachována variabilnost těch, kdo přednáší. Jestliže někdo chce mít prezentaci, ať ji má. Jestliže někdo se vyžívá frontální přednáška, prosím. Myslím si, že to by neměla být jednotná šablona. Než jsem šel na toto milé setkání, měl jsem výběrový svůj předmět, rozhodnutí věcí trestních, ptal jsem se posluchačů tedy, jdu na tuhletu akci, co tam mám říct? A oni se smáli a říkali, no teď přece přednášky, to není hlavní problém této fakulty, že jo. Čili odpovídám teda, prezentuji tady jejich názor a současně se snažím odpovědět na otázku, co je hlavním problémem této fakulty. No přece to, že není náležitá pozornost věnována platným oborům práva. Posuňme tyto obory do začátku studia, dejme jim větší možnost. Já bych klidně vyučoval 4 semestry trestní právo, jak posluchači chtějí, ale naráží to na limity dalších a dalších předmětů. Takže to bych považoval za větší problém teda fakulty, nežli přednášky trestní práva. Děkuji. Já děkuji. Zeptám se našich panelistů, vzhledem k tomu, že bylo poměrně dost příspěvků, tak jestli chtějí nějakým způsobem reagovat. Tak já bych rozhodně rád reagoval tady na pana profesora. Souhlasím s tím, že rozhodně to není asi největší problém, kterým do toho fakulta trpí, to rozhodně ne.
Samozřejmě toto je velice dobrý nápad, jak řešit vlastně tu, i tu koncepci výuky, že by to tak mělo se trochu změnit. Jenom bych se rád ohradil oproti tomu, sice je pravda, že jsem říkal, že po prvním ročníku jsem přestal chodit, ale samozřejmě namátkově jsem po té semináře zkoušel. Zkoušel jsem ty úvodní, pak jsem zkoušel na nějaký jít, samozřejmě ne, abych měl uprostřed látku, které netuším, co jí předchází a co na ní navazuje, ale abych tak nějak měl ten komplexní přehled. Ale většinou na základě této zkušenosti jsem potom usoudil, že to nemá tak úplně smysl pro mě. Jasně, je to tím, že pro mě to možná nemá smysl a jak tady zněly ty hlasy, tak pro spoustu jiných lidí to smysl má. Ale pak je tady právě ten začarovaný kruh také, že když si to znovu vyslechnu i na tom semináři, je to špatné, že nás to nemotivuje, abychom chtěli chodit na ty přednášky a zároveň vyučující, aby změnili strukturu těch seminářů. Takže jediné, co mě napadá, je nějaké radikální řešení, které by mohlo donutit ty studenty, aby na ty přednášky chodili, kde víceméně ty vyučující na seminářích se třeba odmítnou přizpůsobit tomu, že už to ty studenti vlastně jako ignorovali ty přednášky. To je asi tak jediné, což asi nebude úplně populární názor mezi studenty zde. Paulino. Já bych jen krátce. Já mám to, že pan profesor to tady vzal trošku moc osobně, ale přitom jako katedra trestního práva právě i podle mýho názoru, i podle názoru studentů v anketě právě, že tam to funguje v zásadě tak, jak by to mělo fungovat. Že ty přednášky mají hlavu a patu, jsou přínosné a na seminářích pak se řeší příklady ze sbírky příkladů. A taky, jako jak říkal Lukáš, tak v podstatě na přednášky jsem přestala chodit systematicky po tom prvním ročníku a například jsem absolvovala všechny přednášky z obchodního práva, taky jsem byla na hodně přednáškách z trestního práva. A obecně mi přijde, že v podstatě z vyučujících, co se tady vyjadřovali, tak jsou to v zásadě ti dobří vyučující. Že v podstatě tady nezazněli ti, kterých přednášky v podstatě jsou takové, jak by v zásadě měly být a není tam nějaký závažnější problém. Spíš by možná bylo dobré slyšet názory z toho opačného břehu. Například hodně byly kritizovány přednášky katedry správního práva, tak možná kdyby se k tomu bylo možné vyjádřit. Jestli to můžu ještě odlehčit, aby to nebylo tak rigorózní. Oceňuji vystoupení pana kolegy Venclíka, který u mě na zkoušce neuspěl, a přesto se kladně vyjádřil, až nemohl. Tak to... No, obecně s těmi to setkáními je problém, že většinou na ně chodí lidé, kteří už jsou přesvědčení, než ti, kteří mají být přesvědčení, že někde je problém. Nicméně chtěl jsem dát slovo ještě panu doktorovi. Děkuji. Já možná ještě zareaguji, paní kolegyně teď odešla, jenom krátce, protože tady sedí kolegové garanti oborů a podobně, tak jsem chtěl ještě jenom zmínit, že my jsme i v rámci centra nabídli hospitaci kolegyně Simony Trávničkové, tak aby mohla v případě, že o to bude mít vyučující zájem, že si přisedne, je to jakási supervize, to znamená, bude s tím vyučujícím, ať už na semináři nebo na přednášce, a dostane potom ten vyučující naprosto nezávislou zpětnou vazbu na to, co by mohl zlepšit, jakým způsobem, ať už z hlediska retorických dovedností a podobně. Já možná poprosím Michala, jestli by mě pak doplnil. Problém byl v tom, že zájem o to byl relativně malý, jak bohužel tady na fakultě bývá zvykem. A dokonce se nám stalo, že jsme dostali i jednu takovou ostřejší reakci od pana profesora nejmenovaného na téma, jak si vlastně vůbec dovolujeme oslovit jednotlivé vyučující, aniž by o tom vedoucí katedry věděl, že o tom, koho pustí na hospitaci, je rozhodnutím vedoucího katedry a nikoli v těch jednotlivých vyučujících, kteří přece nemají právo na to se rozhodnout, jestli ta hospitace bude realizována nebo ne. Tak jenom z mé strany bych chtěl poprosit o podporu případně těchto aktivit, protože ono je to strašně důležité, aby i na nás se někdo podíval a i nás zhodnotil někdo kritickým okem a řekl, tohle to není o tom, že mě někdo bude kritizovat, to je prostě o tom, že mi někdo řekne, některé věci lze zlepšit, dělat jinak, nedává se tolik prostoru studentům k tomu, aby se vyjádřili, sami si odpovídáme na otázku dříve, než jsme ji položili, nebo ten prostor, který necháme na odpověď, je velmi krátký. Dobře, děkuji. Tak za to bych poděkoval, protože si myslím, že je to důležité. Tak já se zapíšu pana doktora Urbana rovnou do pořadníku a nicméně přednost budeme pan děkanek. Já se s tomu bych měl tak dvě poznámky. První je teda, že já myslím, že si celkem uvědomujeme to, že jako učitel na vysoké škole je taky učitel. Ale je to v zásadě jediný učitel, který nemá v zásadě žádnou pedagogickou průpravu, když nechce. Jo, čili to je samozřejmě trochu problém, část těch problémů možná je právě odsud,
Navíc ale možná podle nějakých kritérií jako habilitací a profesorského řízení je to tak, že se jakoby předpokládá, že má ty schopnosti i ty učitelské, má mít i ty vědecké, má strávit ideálně 3/4 roku ještě v zahraničí a pak se ještě věnovat plnění všech těch dotazníků, takže je to v zásadě poměrně zajímavá skladba toho, co se očekává od toho učitele. Ale myslím si, že nějaká podpora tomu, zejména těm, kteří by jako chtěli ten určitý handicap, který tady jako samozřejmě je ve vztahu k těm pedagogickým aktivitám, aspoň nebo hledat nějakou inspiraci a tak dále, tak to si myslím, že právě bylo spojeno s tím už zmíněným projektem, který ale samozřejmě většinou je využíván buď mladšími učiteli, a to je doplněno trochu tím, co jsme si jako řekli, že my ty učitele hodně čerpáme taky z absolventů doktorského studia a tam už teďko vlastně třetí rok jsme nabídli nějakou vlastně jako možnost pro doktorandy něco takového absolvovat. Ale než se to samozřejmě jako může asi promítnout, to nějakou chvíli trvá a samozřejmě tady je lepší jako asi použít nějakou soft metodu, než každému říct, že něco takového musí absolvovat. Čili to k tomu bych asi řekl. To, co říká tady pan profesor Jelínek, já sice chápu, že jako by bylo možné diskutovat o 10 ještě dalších jiných věcech nebo nějaké další věci. Já jsem ale rád, pokud se aspoň v těch diskuzích aspoň otevře vždycky nějaký problém. To, co tady pan profesor Jelínek zmiňoval, to bych jako trochu odlehčil tím, že když se připravovala akreditace toho stávajícího programu, tak začínala tak, že na plachtu ve zborovně si vlastně klíčové obory platného práva vybrali svoji pozici ve stávajícím studijním programu, včetně uvažovaného rozsahu s odpovídajícím výhledem na budoucnost. Z těch základních předmětů se potom koncipoval zbytek toho studijního programu. Samozřejmě mohli jsme dojít k nějakému jinému zjištění, můžeme samozřejmě tyhle ty věci otvírat, a tady bych chtěl říct, že něco takového nás totiž bude čekat v debatě před novou akreditací, čili jsme úplně jako nechtěli něco předvídat, co nás ale samozřejmě čeká. Takže jako velmi dobře si uvědomujeme to, co pan profesor Jelínek naznačil, ale chtěl bych jako upozornit i na to, že to má nějakou genezi a že samozřejmě zejména při té přípravě minulé akreditace tu plachtu mám velmi dobře schovanou a je to na tom docela dobře vidět, čili mohu kdykoliv předložit jaksi k prozkoumání i před tou novou akreditací. Ale já jsem předtím už naznačil, abych nechtěl moc vstupovat do té debaty a musím ji někde korigovat tam, kde je celkem zřejmé, že něco z toho prostě, neříkám, že je mimo tu debatu, ale prostě pohybujeme se taky v nějakém vnějším prostředí, zejména právě tom akreditačním, čili já jsem to vůbec nepochopil jako debatu o tom, jestli přednášky ano nebo ne, protože jako my o tom úplně nerozhodneme. Jo? My ty přednášky budeme mít, a teď bych taky řekl proto, že jsme se rozhodli, že máme prezenční studium. Prezenční studium. Já můžu pochopit, že student pracuje, jako je to celkem zřejmé, tady některé ty důvody byly řečeny, ale máme prezenční studium a já nemůžu úplně akreditační komisi například předložit spis, který by byl vážený tak, ale víte, tohle je proto, že 70% našich studentů jako pracuje. To prostě opravdu jako není možné. Čili z toho by mě vyplnulo, že bychom měli hledat ty cesty, jak tady nějakým způsobem zlepšit, reformovat ten stávající systém, a ta otázka nestojí, jako přednášky ano nebo ne. Ta klíčová věc taky byla tady řečena, to třeba i ten pak vztah těch přednášek a těch seminářů. Jo? Ovšem, jako samozřejmě můžeme diskutovat, ale v rámci samozřejmě nějakého prostředí, které je nám do určité míry dáno. Taky tady bylo řečeno ty uvažované poměry, kolik kdo má co od přednášek. To budou věci, které budou pro vnitřní hodnocení fakulty. Tady je možná dobré tohleto připomenout, že nás čeká docela jako velká systémová změna, o které někdo jenom něco málo tuší, ale tohleto jsou všechno reálné věci, které budeme muset vzít v úvahu. To jsou zase pak budou nějaké parametry, které budeme muset jako promítnout do toho běžného života té fakulty. A upřímně řečeno, budeme to muset udělat, a i kdyby se nám to líbilo nebo nelíbilo, budeme to muset udělat asi podle nějaké univerzitní dohody, která například ale řeší i tyhle ty otázky. No, to jsem jenom chtěl připomenout, že ta debata má přece jenom nějaké limity, ale jinak je možné navrhnout cokoliv. Navrhnout je vždycky možné cokoliv. Já poprosím Honzu Gehrika, jestli bude
myslím. No, tak jako ten můj vzorek těch přednášek je asi třetinový zhruba, tak možná to bude dostatečné pro ten, jak si učit, jako co dělá nebo co odlišuje dobrou přednášku od špatné. Myslím, že to není až tak to, jestli je někdo prostě šoune nebo spává žádu, ale to, jestli se k té přednášce někdy vrátí. No? Takže buď jestli si vezmu jako studijní materiál třeba ke zkoušce, což určí to, jestli tam jsou nějaké jako obsahové věci, buď navíc, nebo jestli je jako pěkně strukturovaná a jako to z toho pochopím, anebo jestli slouží potom jako odrazový ústek třeba k nějaké jako další četbě nebo k dalšímu jako pátrání, které může právě spočívat potom v tom uživatelství jako v příznivém internetovém prostředí. Jo, a tam by jako ty přednášky taky potom měly směřovat. Pokud si budu to nahrávání, jo, ať už nahrávání jako celých přednášek, jo, že by to celý jako kurz, jako taky si myslím, že třeba YouTube že fakultní by mohlo být tady to směru aktivnější, nebo bys třeba docela dobrý příklad je na filozofické fakultě, mají takový jako kanál, který se jmenuje Mluvící hlavy a který formou jako krátkých třeba pětiminutových videí jako představuje nějaký jako na právnické fakultě by to bylo možná ještě jednodušší, vydal bys na institutu, dotýkal smlouva od něho, udělal byste o tom jako třeba pětiminutové jako video, nebo vznikal by jako taková video encyklopedie, potom druhý příklad je třeba jako je Moodle. Jo? Já se jako na fakulta jako na něm funguje jedině jako když jsem tam jako dál jenom ten kdo při zápočtu z práva sociálního zabezpečení a je mě třeba potenciál tady těch uložišť, ze kterých jako pro který by potom mohli vést kroky právě z těch přednášek, jako to se nevyužitý přijde. A třetí, jako, na co by jako přednášky mohly ještě jako, nebo předměty jako takové zapracovat, jsou časy hlavy předmětů, které mi přijdu jako docela oflak. To je, jakože je tam oflak seznam jako přednášek a potom doporučená jako literatura v jednom jako nějakém sledu. Jo? A já třeba bych si dovedl představit, že každému jako jednotlivém tématu už bude rozepsaný ten jako seznam literatury, a bude prolinkovaný na ty nahrané věci nebo na nějaké věci jako mimo, aby se studenti mohli na tu přednášku potažmo seminář připravit jako zajímavou. Jo, moc děkuju. Já v tuto chvíli mám na pořadníku přihlášeného pana profesora Dvořáka, který čeká dlouho. Jenom potom bude pan docent Kysela, potom paní profesorka Černá. Pane profesore, já nebudu dlouze hovořit. Přednášky měly být zrušeny v souvislosti s vynálezem knihtisku. Já nejsem historik, ale mám historickou paměť a tuto větu prohlásil učitel pana Děkana, profesor Kincel, před mnoha a mnoha lety. Současně bych rád poznamenal, že diskuse, ankety k tomu, zda přednášky ano či ne, nejsou prosím nic nového. Já už patřím těm starším, zkušenějším pamětníkům, takže takováto debata, pokud se pamatuje, alespoň třetí. Mě pozitivně zaujalo množství respondentů v této anketě, to se mi líbilo, ten okruh byl skutečně mimořádně silný. Co se mi nelíbilo, byl tón, který v těch odpovědích jsem zaregistroval, který nebyl vstřícný, nebyl přátelský, v mnoha případech byl vysloveně tedy nepřátelský vůči fakultě. To neznám, to prosím, s tím jsem se doposud nesetkal. Já patřil jsem k těm studentům, kteří chodili poctivě na všechny přednášky. Mnohé z nich skutečně ten tížený výsledek nepřinesly. Ale v mnoha případech, někdy v jednotlivostech, mě skutečně pomohli pochopit souvislosti. Nechodil jsem jen na ty, když jsem seděl v první lavici v kolegiu a neslyšel jsem, a nechodil jsem na ty, kdy skutečně učitel přišel a začal předčítat skripta. Tak v tomto okamžiku ne. Nový jev, který jsem zaznamenal, bylo to, že řada studentů pracuje. Chápu důvody. My na tyto, když jsme nechodili tady do školy, tak my jsme nechodili do práce, doba byla jiná, my jsme chodili do hospody, což bylo taky jistý původ. Já si
ne, takhle. Tady byla zajímavá úvaha s pane kolego s těmi PowerPointy. Já jsem to kdysi dávno taky dělal, ale zjistil jsem, že studenti si poctivě opíší, co se jim tam promítne, a tím jejich účast aktivní ve smyslu naslouchání končí. A to, mě, to není můj styl. Já potřebuji vidět reakci, že si ty studenti tomu rozumí, nerozumí, líbí se jim to, nelíbí. Tak z toho bych se bál. Pokud jde o to nahrávání, já jsem kdysi v rámci univerzity také je to takové absolvoval. Není to nic jednoduchého, není to také zas až tak moc příjemné, ale já si nedovedu to představit, že prostě je to chladné, odcizené a vlastně, abych využil příměr ze svého oboru, i ten soudce toho člověka, kterého chce omezit bez své právnosti, musí zhlédnout. A já bych tady svého studenta, kterému mám dát nějaký papír opravňujícího k tomu, aby zavíral, aby osvobozoval podobně, abych ho ani jednou neviděl, nebo ho uvidím jenom u zkoušky. To prosím bych neslyšel. Současně bych chtěl poprosit studentskou část, aby si uvědomil, že připravit a provést, realizovat slušnou přednášku není nic jednoduché. Je to skutečně poctivý výkon, vyžadující nejenom psychickou průpravu, ale i určitou fyzickou odolnost. Já se přiznám, že mi se tam zalíbila v rámci těch odpovědí jedna úvaha, že ty přednášky jsou moc dlouhé. Pod to se schutí podepíšu hodina, 60 minut maximum, pak už to někomu ne, tak ale pak já už mám takovou tu sestupnou tendenci. A časté oblíbené slovo, které slyším, přidaná hodnota v přednáškách, mě trošku jaksi irituje. Já mám sám problémy s jedním tématem, a to je, když přednáším vědecké třídy ze zákon. Co tam můžu dát za přidanou hodnotu, než v první skupině je manžel a děti? To z toho nic neudělám a mám se tvářit, že to neexistuje, když je to vlastně nejpočetnější dědický titul. Takže už jsem to přednášel mnohokrát, čeká mě to asi za měsíc, ale už teď se toho trochu bojím. Děkuju. Já děkuji. Pan docent Kysela. Děkuji, já mám několik marginálních poznámek, tak doufám, že mi odpustíte to, jak jsou marginální, na které úplně nesouvisí. Začnu tím, co říkal pan prodekan Dvořák, tím nepřátelským tónem, který já vůči fakultě zaznamenávám dlouhodobě, když byly různé diskuse otevřené na jiné právo, tak zatím s absolventí jiných fakult mají tendenci své fakulty chválit, nebo alespoň nehaně, tak mám pocit, že absolventi naší fakulty mají tendenci dost opačnou, byla označena jako nepřátelská, mi to připadá jako výstižné. Mně to značně mrzí, a současně mě to asi uráží, protože nemám pocit, že jeden každý, kdo na té fakultě je, si zaslouží to nepřátelské hodnocení. Kladu si nicméně otázku, proč tomu tak je, jestli tedy tento pražské odtuší nějak odlišné než brněnské, olomoucké, plzeňské a tak dále. A nevím, jestli k tomu někdy nepřispíváme my, respektive jestli k tomu někdy nepřispívá fakulta, jestli třeba konkrétní kritiky, které studenti mají na konkrétní lidi, myslím, že velmi často to bývaly sekretářky katedr, které z hlediska vizitky té fakulty jsou možná mnohem významnější než spousta učitelů té fakulty, tak jestli kritiky třeba sekretářek katedr se setkávaly na úrovni vedoucích těch katedr s nějakou adekvátní reakcí. Pokud totiž ne, tak ten student může mít postupně tendenci začít vylévat hlavičkou dítě. Jelikož si nedomůžu nápravy v nějaké konkrétní stížnosti, tak mám vlastně pocit, že celá ta instituce je založení hodná. Mě to, jak říkám, vadí, ale nevím, jestli to třeba nesouvisí s tím. Nevím, jestli nehodíme příliš na zajíců, nebo ta debata o přednáškách se týká různých věcí. Mě asi bylo blízké to, co říkal pan doktor Kučera. Já bych se asi zaměřil na excesy. Jestli zkrátka někdo v těch anketách dlouhodobě vykazuje takové hodnocení, jak známkové, tak slovní, že je evidentní, že jeho posluchačů se změní, zmocňují mu sebevražedného vražedné tendence, tak bych začal pochybovat o tom, jestli je to úplně ideální přednášející. Nemluvím o jednoroční anketě, ale pokud je to třeba 3-4 roky za sebou, tak bych možná přemýšlel o tom, jestli tedy toho kolegu, kolegyni z těch přednášek nestáhnu. Je otázka, jestli to je možné, ale při nejmenším bych asi tuhle úvahu vedl.
Pokud je o to, co bylo řečeno o vztahu mezi účastí na přednáškách a kvalitou a tím, jestli někdo vydělává, já mám pocit, že problém našich studentů není v tom, že přivydělávají si, ale že prostě pořádně vydělávají, že prostě chodí trvalé do práce a mám pocit, že i když ta přednáška bude jako sebeatraktivnější, tak je to asi nepřiměje k tomu do té práce přestat chodit, protože mají pocit, že když tam chodit nebudou, takže to z budoucna poškodí, protože advokátní kanceláře nevezmou bez té bohaté praxe, nebo jim bude chybět ten peníz, který si vydělávají, a ne proto, že by bez něj nepřežili, ale prostě proto, že je lepší mít 20 tisíc, než si přivydělat 6 tisíc. Tak nejsem si jistý, jestli tady nějaká úměra mezi přednáškami a tím, že někdo chodí 4 dny do práce existuje. A poslední věc jsou ty internetové přednášky. Můj kolega a přítel, pan docent Winter, častokrát mluví o tom, že pro něj univerzita je společenství učitelů a studentů. Aby mohla být univerzita společenství učitelů a studentů, předpokládá to nějakou minimální míru kontaktu. Pokud budeme my nahrávat sebe sama na kameru a ti studenti se na nás budou dívat na obrazovkách laptopů, tak to asi úplně společenství učitelů a studentů není. Ono to ani dnes není úplně společenství, ale nezdá se, že cesta ke zlepšení vede tímhle způsobem. Jestli mají někde tyhle přednášky nějakou roli v mých očích, tak je to juridikum, které patrně nevydělává. Mně teda možná přijde trošku škoda, že učitelé tehdejší fakulty nabízejí sebe sama jako komerční produkt skrze komerční firmu, nenabízejí sebe sama jako produkt skrze juridikum. Mám proto asi jisté pochopení z hlediska toho, co je v tom vede, ale to, že je to škoda, to se mi zdá, že je faktem nediskutovatelný. Děkuji. Já děkuji. Další naším diskutujícím vnímám Honzu, ale paní profesorka Černá bude před ním. Děkuji. Já mám opravdu jenom pár poznámek, protože už tady zaznělo mnoho předřečníků. Většinou souhlasím s tím, co tady říkal profesor Dělínek, mám jenom jednu poznámku. Za náš obor my nechceme, pokud možno, hned na začátek. Naopak, já jsem ráda, že můžeme učit studenty, kteří už mají za sebou, že mají za sebou teorii práva, že mají za sebou dějiny, nejlépe celé občanské právo. Pro nás by bylo nejlepší, kdybychom učili studenty 6. až 7. ročníku, kteří už prostě něco vědí, protože my jsme zvláštní právo, ale to by se asi nelíbilo studentům. Ale to nehrozí a ani to není téma tedy toho dnešního usnesení, už jsme nějak akreditováni. No, pokud jde o ty prezentace, to si myslím, že je prostě otázka vkusu. Jednak prostě někdo má rád, když prostě ten učitel pracuje s prezentací, někdo méně, já osobně, třeba jako posluchačka, tak já o prezentace příliš nestojím, já umím buď poslouchat nebo číst, obojí najednou neumím a spíše mě vychovuje, teda když je tam slušný přednes, tak, ale to nikomu nevnucuji, já to dělám tak, že na výběrový předmět mám prezentace a na ty přednášky v základním To, co považuji za podstatné, je ale teda vazba toho semináře na přednášku. Většinou je to tak, že je přednáška a pak někdy, že nikdy to není tak, že jeden týden je přednáška a většinou ten další nebo následující týden je seminář. Takže nevím, do jaké míry je to průchodné, ale docela by se mi líbilo, kdyby to bylo tak, že si ten učitel může odpřednášet nejprve mít blok, nejprve bych odpřednášela tedy to téma, pak teda by následoval seminář a vlastně ten student tím pádem, samozřejmě ideální, nemusíte opakovat, pane kolego, nic na sem, nemusíte opakovat přednášky, když máte připraveného studenta. Když ten student se připraví, tak se nebudete zatěžovat tím, že to budete na tom semináři opakovat. Takže mě by, pokud by to bylo možné, nevím, do jaké míry by to bylo schůdné programově, moci, jenom hodina, to opravdu stačí, odpřednášet téma a následně ho potom v dalším bloku cvičit. No a pokud jde o to zkrácení, hodina a půl je skutečně hodně. Je to hodně pro toho učitele, teda nejenom pro studenta, je to hodně i pro toho učitele. A teď, jak byly ty semináře, jak správně vést seminář, aby to studenta zaujalo, tak tam byl zajímavý údaj, že ta pozornost studenta roste první čtvrt hodinu.
Pak začne klesat a pak prudce vzroste čtvrt hodiny před koncem semináře, což je způsobeno tím, že se student těší, že už bude konec. Takže možná, že teda mně osobně by ta hodinová přednáška zvládla, že musíme prostě pořád držet tedy jako ty dvouhodinovky, ta hodinová přednáška, jak pro studenta, pro toho učitele, jestli by to nebylo přínosné. Tak já v tohle chvíli poprosím Honzu Kačura a potom kolegu. Děkuji. Honzo, prosím. Já jenom mám tu napsaný pár poznámek, budu mluvit ostatně z pohledu studenta o něčem podobném, co mluvila, co říká profesorka Černá. K tomu z toho přednášky a semináře docent Kohář to vystihl docela přesně a myslím si, že to řešení ale není až tak složité, protože, jak jsem říkal, chtěl bych se dostat těch studentů, kteří na rozdíl ode mě třeba radši studují tu učebnici, jo. Lze říci do příštího tématu, do příštího semináře, promiňte si, nastudíte to bez toho téma. A teď jako je na těch studentech, jestli chce účastnit přednášky, a nebo si to přečte v učebnici, že jo. Já jsem účastnil přednášky, někdo jiný si to přečte v učebnici. Mě celkem nesedí na to, že moc si to přečte v učebnici, já jsem účastnil té přednášky. Z pohledu studenta k těm PowerPointovým prezentacím, já je třeba taky nepotřebuji, zažil jsem dlouho výborný přednášek bez prezentace a zažil jsem špatné přednášky v prezentaci. Mě na to v podstatě nesejde, jestli tam ten vyučující tý přednášku má. Každý to dělá dobře, zejména když to jako dělá tak, jak je mu to přirozené a jak jako se sám v tom dobře cítí. Takže doktor Svoboda ze správního práva tam se promítá obrázky a nakresy, to je nádherné. A profesor Dvořák to přednáší prostě krásně spatra bez prezentace. A absolutně jsem spokojen s oběma jako s oběma variantama. No, k té zájemné zpětné vazbě, k té anketě podle mě není ani nutné, aby na ty přednášky chodila třeba doktorka Trávničková, jo? Ale tady mně přijde zásadní úloha i těch kolegů z té katedry a i těch garantů těch předmětů. Jo? Já prostě třeba jsem velmi rád přednášky pana profesora Dvořáka, ale myslím si, že by hodně dalo tomu, kdyby třeba pan profesor nebo někdo jiný z té katedry navštívil přednášky některých svých kolegů a vzájemně si poskytli nějakou zpětnou vazbu. Za to bych byl moc rád, protože já zase jako student, který má ty přednášky rád a který se nerad učí z těch učebnic, raději si to poslechne na té přednášce, jsem možná nešťastný, pokud na tu přednášku dorazil někdo, kdo byl prostě, jsem se z toho vůbec nic neodnesl. Tak myslím si, že to je vztah k té anketě studentské, že studentská anketa nemá být jenom prvotně podklad jako v anketě neuspěl, tak ho vyrazíme nebo ho přeložíme, ale mělo by to mít asi nějaký podklad pro to, pojďme se zajímat o to, co se na těch přednáškách nebo na těch seminářích děje, jak to, že v těch, jak to říká, ten člověk neuspěl. Jo? Když někdo nějaký přednášící má v anketě trvalé špatné hodnocení, tak by asi bylo dobré se zajímat o to, celá na tu přednášku se zajímat podívat. Na druhou stranu zase já se pamatuju třeba výtečné semináře, konkrétně třeba na správu právu s doktorkou Millerovou, kde jsme byli jako čtyři, jo. Já jsem těch seminářů nadšený. No vidíte, no, každý má jiný vkus, jo, ale prostě já jsem to prostě nadšený z těch seminářů, jak to vypadalo, stejně ona měla v PR ty špatný výsledky, jako jo, a byli jsme tam čtyři na těch seminářích, ale já jsem to prostě rád, že tam můžu chodit. Takže proto si myslím, že by ta anketa měla být spíš jako taky podnětem k tomu, aby se ty věci řešily, než nutně jenom jediným kritériem, podle kterého se rozhodne. Ale měl by prostě pokud někdo vyloženě špatný výsledky má v té anketě, tak by to měl být podnět pro garanta toho předmětu, aby řešil to, jestli náhodou prostě měli nějaký problém. Takže tak, děkuji. Tak. Dobrý den, moje jméno je Václav Pavlík. Já už se nacházím taky v režimu zavřeného studia, takže jsem tady něco zažil. A chtěl bych jenom za sebe shrnout tolik, že jsem spokojený s tím, jak tady vypadaly a vypadají přednášky. Plně souhlasím s tím, že by každému přednášejícímu mělo být umožněno vést tu přednášku, to říkám samozřejmě za sebe, vést tu přednášku tak, jak je mu libo, protože taková přednáška vždycky přišla nejpodnětnější, nejautentičtější, když ten vyučující, ten přednášející si to dělal podle sebe. Ale za co bych se velmi přimlouval, vzhledem k tomu, že žijeme v době internetu a konec konců tak se jmenuje to dnešní sedení, aby nebyl jediným komunikačním kanálem, který tu přednášku distribuujeme, prostor této budovy, aby jsme tu přednášku byli schopni nabídnout těm studentům i jiný čas a na jiném místě, než je tady v budově, a to třeba prostřednictvím internetu. Neříkám, že to má být šířen úplně jakýkoliv kontakt mezi kantorem a tím studentem, ale myslím si, že minimálně ta přednáška by měla být k dispozici kdykoliv studentovi, aby si mohl pustit. A to bych chtěl ilustrovat na sobě, já jsem si dovolil někdy sám sobě a někdy ve spolupráci s těmi
užít si některé přednášky pro své účely nahrávat a potom z nich vycházet. A pro mě subjektivně to byl absolutně nejlepší možný postup, jakým se připravovat na zkoušky, že jsem měl k dispozici ten základ, ten nezbytný základ, který kolikrát spočíval skutečně ve čtení textu zákona nebo v jakémsi rezumé toho bazálního. A to jsem potom doplňoval občasně na semináři čtení učenice. Já bych velmi se přimlouval o to, aby existoval nějaký kanál, který by se distribuovali přednášky v této formě. Tak já v tuhletu chvíli, vzhledem k tomu, že naše hostitelka ještě nemluvila a nezúčastnila se diskuze, tak bych ti předal slovo. Paní doktorka. Já jsem hostitelka, paní doktorka. Paní doktorka, máte slovo. Děkuji. Já jsem právě chtěla říct, že jsem ráda, že pan děkan tyhle diskuse chce dělat, protože mi přijde dobré o těch tématech mluvit znovu a znovu, protože přesně já jsem už zažila jako studentka před těma 20 něco lety, že se pořád diskutovalo a mají ty přednášky smysl a tak. A přijde mi vlastně dobré, že se o tom můžeme bavit takhle někde naživo, že ty diskuse neprobíhají někde jako v kavárnách mimo nebo na internetu mezi studenty, ale že můžeme právě tváří v tvář diskutovat o tom, jako jak dál. A protože ona ta otázka opravdu nestojí zatím určitě takže přednášky zda ano nebo ne, ale spíš jak ve chvíli se změní natolik tento vnější prostředí, tady právě vlivem internetu, že ten komunikační kanál už pro novou generaci je jiný. A já teda osobně si stejně myslím, že i v době internetu ty přednášky osobní mají smysl. Já teď tady prezentuju ten svůj názor, nedělám nějaké jako shrnutí, to až za pár minut, ale já osobně prostě jsem velkou příznivkyní toho, že přednášky by být měly, ale samozřejmě při vědomí toho, že mají mít nějakou koncepci ty přednášky a na ně navazující semináře. To se vlastně říkal pan profesor Jelínek, který už tady není asi, že přednáška slouží k tomu úvodu a seminář pro cvičení. To mi dává velký smysl a takhle bych to já jako studentka chtěla a jako vyučující se o to snažím tam, kde navazuju na ty přednášky. Protože on ty přednášky jsou jednak kontaktem se studentem pro mě, tak jsou, dávají nějakou kontinuitu našemu oboru, třeba v tomhle případě mezinárodnímu právu veřejnému. Ono načíst si to v knížkách je něco jiného, než mít někoho, kdo vám zprostředkovává ten obor a díky němu prostě si třeba za pár let řeknete, jo, jasně, to jsme se tenkrát učili, tenkrát tam byla takováhle učebnice, s tím a tím jsme absolvovali ty přednášky, s tím a tím ty semináře. Ten přenos tady probíhá po staletí a přijde mi divné to najednou jako ukončit a říct, že ten obor vlastně se přesouvá někam jinam. Myslím si, že ta funkčnost je možná otazníkem a je dobře, že se o ní bavíme, o tom, jak třeba změnit tu formu. A myslím si, že ve chvíli, kdy o tom takhle debatujeme, tak se může měnit i tón anket, může se možná měnit vztah studentů k naší fakultě a studentek k naší fakultě, který, jak přesně říká pan docent, prostě jako z nějakého důvodu je takový dost negativní. A myslím si, že to, za mě osobně mě je to prostě líto, že si myslím, že ta fakulta není tak špatná, když už teď poznám zevnitř, tak to i vím, ale jako chápu, že ve studentské pozici to prostě může být obtížnější, protože můžeme takhle o tom někde mluvit. Děkuju. Já se zeptám našich panelistů, jestli by chtěli nějakou konečnou glosu. Tak v tu chvíli teda já vám poděkuju za to, že jste se zúčastnili této diskuze. Myslím, že tady zaznělo spousta věcí, které zazní především měly. A to jak z jedné strany, co se týká kritiky, tak tu zazněly i zastánci přednášek v té současné podobě, v té změněné podobě. A mě nezbývá, než vám poděkovat a předat poslední slovo paní doktorce Honuskové, aby naše setkání zakončilo. Já s dovolením jenom shrnu. To jsem se ocitla v té pozici, že mluvím a s přestávkou mluvím zase. Jenom děkuju moc i za sebe a za nepřítomného pana děkana, že jste všichni přišli. Zazněla tady strašně zajímavých věcí, které si myslím, že budou ale podnětem právě pro další diskuse zase. Možná se za 20 let zase tady uvidíme v nějaké sestavě a budeme diskutovat dál, ale myslím, že to může být i teď nějaká věc pro ty koncepční diskuse, pro přesně otázku vnitřního hodnocení fakulty, takovéhle, které nás čekají v dalších měsících a letech. Jsem ráda, že tady zazněly otázky nejenom toho, zda přednášky v době internetu ano, ne, jestli přednášky na internet ano nebo ne, jak by mohly vypadat, ale i otázky právě spojené s
tím, jak přednášející přednáší, zda je nutná atraktivita přednášejícího, protože, jak říkal pan profesor Střípek, on to je život, že život je různorodý, život není jenom zábava. Máme prostě lidi, kteří nám sednou víc, kteří nám sednou míň a musíme se naučit akceptovat oboje. Myslím si, že strašně zajímavé věci zazněly ohledně právě koncepce přednášek a vztahu jejich k seminářům, jaký je cíl přednášek, jaký je cíl seminářů, to jsou věci, které, na které asi nadále budeme navazovat. Zazněla řada i zajímavých příkladů odjinut, utkvěly mi v hlavě ty mluvící hlavy z filozofické fakulty. To jsou všechno věci jako zajímavé k ozvláštění třeba možná z mého hlediska studia, ale je to zase věc k další diskusi. My se doufám, budeme moci potkat zase za pár měsíců k tématu zkoušení, kde teda zase bude nějaká anketa. Tentokrát bychom rádi zkusili i toto téma dát jako anketu pro učitele, protože tam je strašně moc věcí, které i z učitelské strany zaznívají a je potřeba, aby byly takhle někde slyšet a mohlo se o nich debatovat. Tak děkuju moc všem za pozornost. Děkuju panu. Tak, byl ty i v kalkete a mluvím na hlas.